Dobré ráno, dámy a pánové, vítám vás na přednášce ze svalu, která se tentokrát bude týkat trupu, a to konkrétně svalu hrudníku a svalu zad. Svaly se samozřejmě velmi dobře studují navzájem na sobě, jak vidíte tady i na tom neobvykle vyvinutém svalovci, kde jsou krásně vidět velké prsní svaly, kterým se budeme věnovat, takže i pro studium svalů doporučuji a povrchovou a palpační anatomii, abyste si uvědomili, kde ty svaly běží, jestli jsou hmatné jejich šlachy, jaký mají rozsah, jakou mají hmotu. Tak, svaly hrudníku jsou svaly, z nichž většinu už budete znát. Jsou uloženy, řekněme, ve třech vrstvách. První vrstva se nachází na povrchu a jsou to svaly, které se nám upínají na kosti horní končetiny, takže se obecně nazývají torakohumerální svaly, ačkoliv musculus subclavius, musculus serratus se neupínají na horní končetinu volnou, na humerus, a musculus serratus anterior na lopatku, musculus subclavius na klíční kost. Přesto se někdy shrnují všechny jako torakohumerální svaly tímto takovým lidovým názvem. Pak následují vlastní svaly hrudníku o vrstvu níže, což jsou mezižeberní svaly a musculus transversus thoracis na vnitřní ploše hrudní kosti. Ty už znáte proto, že jste o nich mluvili v rámci páteře, jejich názvy a žeber. No a nakonec bránice, která je navnitř celé tohoto systému jako přepážka oddělující hrudní a břišní dutinu. Takže to je přehled toho, čemu bychom se měli věnovat. Tady na tom obrázku jenom ukážu tuhle povrchovou žílu, která se nazývá vena cefalika, běží mezi musculus deltoideus, musculus pectoralis major, a tady se nám bude zanořovat do hloubky. Takže potom budeme mluvit i o topografických místech v dané oblasti. Tak, Leonardo da Vinci, který zanechal po sobě přes 500 krásných anatomických kreseb, namaloval i musculus pectoralis major na tomto starci, a vidíte, že tady ten sval namaloval, jako kdyby se skládal ze 4 volně oddělených částí. V případě velkého vyhubnutí nebo kachexie dochází k tomu, že se nám samozřejmě ta svalina redukuje a ten musculus pectoralis major pochází vývojově z 5 částí, které postupně splývaly dohromady a jsou od sebe odděleny i vaziovými přepážkami. My anatomicky na něm popisujeme naopak ty části zásadní pouze 3, ačkoliv vývojově jich tady bylo 5. A ty 3 části popisujeme podle toho, od kterých větších struktur začínají. Takže klavikulární část začíná z mediální poloviny klíční kosti, sternokostální část začíná z hrudní kosti a z chrupavek žeber, a nakonec abdominální část, která začíná z pochvy, která se nachází kolem přímého břišního svalu. To jsme si říkali, že tu pochvu vytváří ploché šlachy a aponeurózy šikmých břišních svalů, takže pars abdominalis. A celý ten sval se potom zužuje do šlachy, která je přetočená o 180 stupňů. Takže když se na ten sval podíváme tady, na hrudník, tak jeho horní část je překrytá povrchově uloženým krčím svalem, zvaným platysma, kožní krční sval, kterého se zbavíme. A vidíme velký prstní sval jako takový i s úponem na cresta tuberculi majoris. Tak a vidíte přetočenou šlachu o 180 stupňů, která nám vlastně potom umožňuje to, že ten sval nejen, že tu končetinu přitahuje, ale je schopen ji nakonec i natáčet dovnitř a přetáčet dopředu. To znamená, že je to funkce toho svalu je potom jasně daná a je to flexe, ventrální flexe, vnitřní rotace a addukce paže, ano. A když se občas podíváte na to, jak vypadají ti, kteří chodí z posiloven a dělají bench press a chtějí mít velké prsní svaly, tak většinou chodí s těmi pažemi takhle dopředu, protože mají oslabené zádové svaly, ačkoliv na ně cvičí,
protože mají příliš zkrácené a příliš posilené tyto velké prsní svaly. Čili adukce, flexe, vnitřní rotace dána přetočenou šlachou. Tak, pod ním se nachází muskul pectoralis minor, který už znáte jako sval upínající se na procesu z coracoideus a začínající z 3. až 5. žebra. Tento sval zatáhne za procesus coracoideus, čili nám bude hýbat lopatkou a bude tou lopatkou hýbat směrem dopředu a bude ji trošku stahovat dolů, čili protrakce a deprese lopatky. Tedy ten sval obdobně se nám podílí na tom stejném pohybu jako musculus pectoralis major, čili přetažení těch paží směrem dopředu dovnitř a přitažení společně právě tahem za tu lopatku. A proto, když chcete ty svaly protáhnout, lehnete si, roztáhnete ruce a pokud chcete protáhnout musculus pectoralis minor, tak ještě natočíte palec směrem dozadu, to znamená do podložky. Ano? A takhle, když zůstanete 10-15 minut ležet každý večer v posteli, tak se vám ty svaly krásně protáhnou a uvolní. Takže to jsou prsní svaly. Jejich inervace jsou nervy pectorales, což jsou větve spar supraclavicularis plexus brachialis. Takže to je torakohumerální a torakoskapulární sval. Oba dva ty svaly fungují také jako pomocné nádechové svaly. A to tak, že pro nádech používáme bránici a mezižeberní svaly, jak si povíme, ale v případě, že se vám hůř dýchá nebo potřebujete více dýchat, tak zafixujete horní končetinu, o něco ji opřete. Můžete to sami zkusit, když sedíte u stolu, tak se rukama opřete o stůl a zkuste se víc nadechnout a cítíte, že se vám ten hrudník zvedá také pomocí tahu svalů, které přicházejí z té horní končetiny. Takže při fixaci horních končetin tyto svaly zdvíhají žebra, čili nám také pomáhají nádechu. A jsou to všechny tyto svaly, které se zhora na žebra upínají. Tak nejenom musculi pectoralis, ale i další dva svaly, o kterých teď budeme mluvit. A to je musculus serratus anterior, který vidíte hezky tady. Opět Leonardo namaloval. Jsou to takové prsty a těch prstů nebo zubů těch svalů je obvykle 9 na prvních 9 žebrech. Takže musculus serratus anterior vytváří sval, který začíná takhle z boku na žebrech, tady je vidět, a upíná se nám na margo medialis scapulae. Na druhém žebru je poměrně velký zub a proto na tom druhém žebru nám vytváří i drsnatinu, která se pak jmenuje tuberositas musculi serrati anterioris. Inervace je nervus thoracicus longus, což je nerv, který nám běží takhle ve střední axilární čáře po boku hrudníku. A pokud ten nerv bude postižený, tak dochází k poruše funkce toho svalu. Jaká je funkce svalu? Protože se nám upíná na lopatku, tak tu lopatku fixuje k hrudníku, je součástí toho torakoskapulárního svalového spojení. Upíná se nám zároveň na dolní úhel lopatky, takže je nám schopen provést vnější rotace lopatky. A zároveň, protože se na tu lopatku píná zepředu, což je vidět takhle, tak tu lopatku může posunout dopředu. Takže je to protraktor a vnější rotátor lopatky. Tu vnější rotaci lopatky provádí společně s musculus trapezius a, jak je vidět i v tomto obrázku, podílí se potom oba tyto svaly na abdukci paže nad horizontálu. Ano, když už fornix humeri nám zastaví možnost abdukce volné horní končetiny, musí se přitom rotovat lopatka dolním úhlem zevně, čili provádíme vnější rotaci lopatky pomocí musculus serratus anterior a zejména musculus trapezius. Čili obrana nervus thoracicus longus nám potom vyústí v odstávání lopatky dolním úhlem. Vzniká takzvaná křídlovitá lopatka neboli scapula alata. Křídlovitá lopatka dolním úhlem, odstávající a latinsky scapula alata. Ano? V případě, že bude odstávat horním úhlem, jedná se o obrnu musculus trapezius a jeho nervus accessorius. Tak a posledním svalem je musculus subclavius, který už znáte, protože se nám upíná na
sulcus musculi subclavii clavicule z dolní strany a začíná na prvním žebru. Je to slaboučký sval, jehož funkce je to první žebro přitahovat nahoru, to znamená, pomáhá nám při fixaci klavikuly a trošičku jako pomocný nádechový sval. Tyto dva svaly jsou zabaleny do jedné fascie, jak vidíme za chviličku, do takzvané klavipektorální fascie. A oba dva jsou pomocné nádechové svaly, stejně jako předchozí musculi pectorales. Ano, tak když se podíváme opět pak na obrázky, tak tady se zbavíme musculus pectoralis major a uvidíme musculus pectoralis minor, začínající tady z 3., 4., 5. žebra, opínající se na procesus coracoideus. Když se zbavíme i tohoto svalu, tak se nám objeví musculus serratus anterior. Ano, tady ho vidíte, vidíte i jeho zuby. Můžeme si ho i takhle vytáhnout a vidíte obvykle od 1. po 12. žebro a úpon na margo medialis skápule a i k dolnímu uhlu lopatky, za který potom tahá. A vidíte, že většina toho svalu se nachází pod osou lopatky, proto tu lopatku proto fixuje ten dolní úhel lopatky a táhne tu lopatku dopředu, čili vytváří i protrakci. Tak, musculus subclavius, ten potom najdete mezi prvním žebrem a mezi prvním žebrem a klíční kostí. A vidíme ho tady v té oblasti a teď se mi ho tady nedaří najít, ale myslím, že všichni ten sval znáte, takže si jim nemusíme teď zdržovat. Čili ty svaly jsou poměrně jasné, asi s ním není žádný problém. A tak, jak jsme si vždycky říkali, ke svalům musíme znát další důležité struktury, které s nimi úzce souvisejí a v tomto případě jsou to fascie. Jdeme od povrchu do hloubky. Samozřejmě vždy všude na povrchu těla budeme mít fascii, která nám probíhá tady takto povrchově. Ano, to je takzvaná povrchová fascie. Je to spíše zahuštění podkožního vaziva než samostatná fascie, která by se chirurgicky šila. Chirurgicky se šije jako součást podkoží, ale jako tenká vrstvička se tady nachází. A součást této povrchové fascie pro nás je potom mléčná žláza. Ano, můžu velmi rudimentární, ale už jen rozsáhlá, takže si pamatujte, že mléčná žláza, která pak vytváří konturu prsu, to neříkáme prsní žláza, ale mléčná žláza, glandula mamária, je kožní žláza, která se nachází uvnitř fascie. Ta fascie se jmenuje jednoduše fascia pectoralis superficialis a je to název pro část této povrchové podkožní fascie, která probíhá právě přes hrudník. Ta volně pokračuje na krk a volně pokračuje dolů na břicho, potom jako takzvaná skarpová fascie. Proto se tahle fascie, která je tenoučká a ke svalům se neváže, obvykle do obrázku nekreslí. My si ji budeme kreslit v oblasti břicha, kde je trošku zesílená, v oblasti hrudníku ji v žádných obrázcích nenajdete. Tak, to je fascia pectoralis superficialis. Ano. Tak. No a pak, jak vidíte, je každý sval zapalen do své povázky. Čili musculus pectoralis major kryje fascie, které se říká fascia pectoralis. Pod ní se nachází fascia clavii pectoralis. A tady je hezky vidět, jak ta fascie do sebe zaobírá tady musculus subclavius a pak pokračuje volně dál a zabírá do sebe musculus pectoralis minor. Tyto dva svaly byly za vývoje spojeny v jeden. Ano? Proto jsou i propojeny touto fascií. Postupně došlo k jejich redukci a zbyl nám jenom malý snopec pod klíční kostí a potom musculus pectoralis minor. Klavi pectorální fascie je zajímavá tím, že se nám v ní nachází zeslabené místo. To zeslabené místo si můžeme tady naznačit. Bylo by přibližně v této úrovni.
Ano, a nazývá se fossa ovalis infracollicularis a je to místo, kterým nám dovnitř do hloubky proniká véna cefalika. Ukážeme si za chvilku na obrázku. Tak, další vrstva nám už potom bude pokrývat svaly, které jsou přímo na hrudník nalepené, což je musculus serratus anterior, který tady začíná, jak je vidět tady z těch žeber, a je přímo přikrytý fascí, která se jednoduše jmenuje fascia toracica. Pak nám bude přecházet samozřejmě i na břicho, na břišní svaly a nahoru na krční svaly, na musculus sternocleidomastoideus. A pak už následují vlastní hrudní svaly, čili mezižeberní svaly. A ty jsou zevnitř také pokryté pomocí fascie, které se říká buď fascia endotoracica, že se nachází uvnitř hrudníku a vystýlá tuto stěnu, anebo se ji říká nástěna. Slovo paries, parietalis, znamená paries, pariei, maskulinum znamená stěna, takže tato nástěna fascie pokrývá stěnu hrudníku. Stejně tak stěnu břišní dutiny, stěnu pánevní dutiny pokrývají potom fascie, které se jmenuje fascia abdominis parietalis, po případě fascia pelvis parietalis. Takže jak zvnějšku, tak zevnitř jsou ty svaly pokryté fasciemi. Pak tady máme jenom malou poznámku, že ta fascia endotoracica nám potom vybíhá na vrchol pohrudniční dutiny, kde se tomu říká suprapleurální membrána, neboli sypsnová fascie. Budeme se o tom bavit, až budeme probírat dýchací soustavu. Teď to pro nás není důležité, ale pro úplnost. Tak, ty fascie bývají obvykle obtížnější. Jestli máte nějaký dotaz, tak se klidně zeptejte. Tady na tomto obrázku vidíme klavipektorální fascii a v ní fossa ovalis infraclavicularis, místo, kde dovnitř vbíhá véna cefalika, kterou vidíte tady. Ven vystupují nervy pectorales, promusculi pectorales a dále tepna, kterou znáte, a to je arterie toracoacromialis. Ano, je jedna z prvních větví arteria axillaris. Takže se nacházíme v hloubce topografického místa, o kterém už jsme mluvili, a říkáme mu trigonum delto pectorale. Ano, čili kdybychom to měli ve vrstvách, tak trigonum delto pectorale je povrchová část, která je dobře viditelná na člověku a je i hmatná. A jakmile odděláte musculus pectoralis major, najdete místo zanoření vena cefalika do hloubky skrz fascia clavipectoralis a samozřejmě v tom místě se nám vynořují na povrch nervy do těch svalů a tepna arteria toracoacromialis. Tak, tady na tomto obrázku pak máme zvrstvení vzhledem k axile, k fossa axillaris, kde se nám objevuje tady nemáme vlastně namalované mezižeberní svaly, takže tady pak by byla fascia toracica endotoracica, která ale pro ten obrázek zřejmě nebyla zásadní, protože tady je potom zásadní oddělení axily od povrchu a to je přikrytí musculus pectoralis major a klavipektorální fascií. Nervově celní svazek v rámci axily už znáte, vena arteria axillaris a plexus brachialis. Tak, jestli není žádný dotaz, tak se podíváme na vývojové vady svalů. Vy určitě víte, že na kostích máme nějaké variace, v rámci vazů mohou být variace, tam jsme si jich příliš neučili. U svalů je mnoho svalových variací, ale variace jsou obvykle funkci nepostihující vývojové vady. Ale funkci postihující vývojové vady nenazýváme už potom variace, jak vidíte tady. Tento příklad, kdy nám úplně chybí musculus pectoralis major. Ano? To znamená, na té končetině je potom samozřejmě oslabená ventrální flexe, adukce a vnitřní rotace. A může být, jak je vidět na tomto pacientovi níže, kde není vidět tedy chybějící sval, ale je vidět postižení prstů. Mohou být prsty zkrácené, mohou být prsty například srostlé. Ano, tak tohle je jedna z takových zásadních svalových vývojových vad, která není příliš častá, ale můžete se s ní setkat. Takže abyste viděli, že i něco takového existuje, zvaná Polandův syndrom.
Tak to, s čím se spíše setkáte, je umístění prsních implantátů. Jsme si řekli, že mléčná žláza se nachází v podkoží, což je tady na obrázku vidět, v rámci ne zde namalované fascia thoraci superficialis, čili zauštěného podkoží. No a kam můžete umístit prsní implantát? Máte chirurgicky dvě možnosti. Jejich výhody a nevýhody nechám pro plastické chirurgii, ale anatomicky ho můžete umístit buď mezi těleso žlázy a musculus pectoralis major, čili přesněji anatomicky mezi fascia thoracica superficialis a mezi fascia pectoralis, kde je samozřejmě nějaká nevýhoda toho, že může dojít k pohybu toho implantátu nahoru, ale zejména dolů. A nebo, že ho vložíte mezi musculus pectoralis major a mezi klavy pectorální fascii. Ano? Samozřejmě ten zásah je náročnější, protože už jdete pod sval, ale zase ten implantát je méně pohyblivý. Tak, to je umístění prsních implantátů a tím se posouváme z vrstvy torakohumerálních, torakoskapulárních svalů na vlastní svaly hrudníku. Na hrudníku máme žebra. Tato žebra mají segmentovou úpravu, proto si vlastní svaly hrudníku zachovávají segmentovou úpravu. Takže stačí se je naučit v jedno mezižebří a pak to všechno jenom 10x zopakovat pro 11 mezižeberních prostorů. Je to poměrně jednoduché, ty mezižeberní svaly máme ve třech vrstvách, takže máme vnější, vnitřní a nejvnitřnější, musculi intercostalis, externí, interní, intimní. Tak, jaký je mezi nimi rozdíl? Jednak poloha, ty externí jsou nejvíc povrchové, svaly intimní jsou nejhlouběji uložené svaly. Druhý rozdíl je směr průběhu vláken. Když si to zkusíme naznačit, tak máme žebro jedno a žebro druhé. A já to teď trošku přeženu, abyste měli představu, jak ta vlákna běží, aby ta vlákna mohla provádět trošku odlišnou funkci. Ano? Ale jak říkám, teď to přeháním, neodpovídá to úplně realitě, jenom abyste si to uvědomili. Musculi intercostalis externí běží, řekněme, ze zadu dopředu vůči ose. Když si tady takhle představím osu, tak osa běží tímto směrem a vidíte, že ten velmi ostrý úhel mezi nimi nám potom způsobí to, že při stahu svalu se nám žebro pohne směrem nahoru tímto způsobem. Ano? Zatímco musculi intercostalis interní a intimní probíhají tímto způsobem. To znamená, že to žebro se nám pohne opačně a stáhne se horní žebro k dolnímu žebru. Ano? Ten úhel mezi nimi je opravdu velmi malý, velmi ostrý. Ale protože nám prochází středem rotace toho žebra, tak díky tomu jsou schopny ty svaly vykonávat odlišnou funkci. A to také díky tomu, že jsou uloženy jinak v mezižebří, které můžete vidět, a my si to tak můžeme samozřejmě naznačit i do obrázku. Jestliže žebro bude mít někde takhle hlavičku a pak poběží dopředu, a tady udělám další žebro a bude mít hlavičku, poběží dopředu, a vepředu si udělám nějakou hrudní kost. Teď jsem musel 3D změnit do 2D, ano. Tady budeme mít sternum, tady potom nad sebou dva obratle, tak vidíte, že to úplně zase neodpovídá skutečnosti, je to jenom schémátko, které vám má naznačit, že musculi intercostalis externí nacházíme od tuberculum kosté po žeberní chrupavku. No? To znamená, že je nacházíme v tomto rozsahu přibližně. V zadních dvou třetinách. Ano? V zadní dvě třetiny. A jsou to musculi intercostalis externí. A probíhají ze zadu dopředu, jak vidíte. Zatímco musculi intercostalis interní a intimní nacházíme naopak v předních dvou třetinách. Jo? Takže jsou to zase dvě třetiny, ale jsou vepředu a probíhají ze předu dozadu. A tohle dvojité rozdílné uspořádání nám zajišťuje, že musculi intercostalis externí zdvíhají žebra, takže jsou nádechové svaly, zatímco musculi intercostalis interní a intimní žebra stahují, takže jsou výdechové svaly. Ano? Nějaký dotaz k tomuto?
na tomto obrázku máme vidět přesněji namalovaný rozsah těch jednotlivých svalů. Tady toto je potom musculus transversus thoracis, o kterém budeme mluvit ještě za chviličku. Takže vidíte, že jsou to tři vrstvy svalů, které, řekněme, odpovídají třem vrstvám svalů na břišní, stavbě břišní stěny. Co se týče vývoje a funkce, tedy musculus intercostalis internus a intimus má stejnou funkci, ty intimní jsou vlastně jen takové doplňky ve třetí vrstvě, které jsou rudimentální, nejsou všude vytvořeny. Jsou od sebe oddělení vrstvičku vaziva, proto je označujeme jako samostatné svaly. Tak, jestli k ním nemáte žádné dotazy, tak sval, který se nazývá musculus transversus thoracis. Musculus transversus thoracis nacházíme vytvořený hezky ze zadu na hrudní kosti a na žebrech. Čili začíná na hrudní kosti a na chrupavkách, na hrudní kosti a upíná se na chrupavky a žebra od druhého po 6. až 7. přibližně. Čili je to ten pohled, který vidíte tady vlevo, vypadá jako kdybyste byli srdce a dívali jste se dopředu. Ano, tak srdce, které když se dívá dopředu, tak po stranách vidí části plic, ale úplně před sebou by vidělo tento sval. Začátek je tedy na hrudní kosti a úpony na žebrech, to znamená, ten sval běží směrem nahoru. Vy se ho na sobě můžete představit, tak když si vezmete dlaň, položíte si ji na hrudník, čili ten sval vypadá tímto způsobem, ale zevnitř, ano, ne zvnějšku, ale zevnitř, a když se stáhne, tak vám zatáhne žebra směrem dolů, čili je to výdechový sval, stahuje žebra směrem dolů. Generace všech těchto svalů, čili musculi intercostalis i musculus transversus thoracis, jsou vždy nervy v dané mezižebří, čili nervy intercostalis, mezižeberní nervy, co jsou přímo větve příslušných hrudních míšních nervů. Tak, další dvě skupiny svalů jsou klinicky úplně nepodstatné, ale pro úplnost si o nich povíme. Pardon. Máme musculi subcostalis, což jsou rudimentální svaly, obvykle přeskakující přes jedno nebo někdy i dvě mezižebří. Můžete vidět tady na obrázku. Nacházejí se v zadní části, jak vidíte, tady v téhle oblasti a úplně navnitř. Takže jim říkáme, jejich funkce je stejná jako musculi intercostalis interni a intimi, čili jsou to pomocné výdechové svaly, ale jsou rudimentální. Řekněme, že vypadají jako musculi intercostalis intimi, které ale přeskakují přes nějaké žebro, čili jsou délkově rozsáhlejší. Ano? Tak jak říkám, klinicky nemají vůbec žádný význam. Je třeba o nich jen vědět, že existují a jsou jako musculi intercostalis intimi přes více mezižeberních prostorů. Tak a pak svaly, kterým se také během operací nebo v klinice žádným způsobem nedostanete, protože jsou umístěny úplně nejhlouběji. Tady je zvláštní jejich zařazení, protože se řadí mezi vlastní svaly hrudníku, ačkoliv jejich inervace odpovídá hlubokým svalům zad. Je tady malý rozpor, nad kterým se nebudeme pozastavovat, protože ty svaly nemají žádnou klinickou důležitost. Říká se jim zdvihače žeber. Jak vidíte, zdvihače žeber začínají tady na procesus transverzí a sestupují nám k žebru. To znamená, že vždy to žebro budou mírně přizvedávat, čili to budou pomocné dechové svaly. Rozdělujeme ještě anatomicky na dlouhé a krátké. Ty krátké jsou v každém mezižeberním prostoru, dlouhé jsou v těch dolních prostorech. Obvykle jsou čtyři posledních dvou mez čtyřech mezižeberních prostorech. Ano? Takže musculi levatoris costarum z procesu z transverzí hrudních obratlů na žebra, vždy na žebro o jedno níže, zdvíhají žebra, ale pozor na to, jejich inervace je úplně jiná. Jejich inervace by řadila mezi hluboké svaly zad. Čili inervace, jak vidíte tady, jsou zadní větve míšních nervů. Ano? My víme, že míšní nerv má přední a zadní větev, že přední větev vytváří pleteně a zadní větve si uchovávají segmentovou úpravu, jak si povíme u svalů zad.
Ano, takže inervace muskulivatores costarum odpovídá hlubokým zádovým svalům. Jsou to tedy zadní větve, rami posteriores, nervorum spinarium. No a z těch zadních větví jsou tu ještě jejich chřbetní větvičky, což ale není podstatná informace. Takže to byly dvě skupiny svalů, s nimiž se dál nesetkáte, je potřeba je znát spíše pasivně než aktivně. Tak, o mezižeberním prostoru jste se zmínil už na přednášce z páteře. Dnes jste si tedy řekli, že je to prostor mezi dvěma žebry a tento prostor tedy vyplňují tři svaly a kromě těchto svalů také nervově cévní svazek. Je velmi důležité, kde ten nervově cévní svazek běží, protože operačně do hrudníku různým způsobem přistupujete. Někdy není zbytí a musíte přeříznout žebra a pak porušíte i ty nervy cévy. Cévy snadno uzavřete kauterem nebo podvážete. U přerušených nervů pak může docházet samozřejmě k parestézím, k nějakým nepříjemným bolestem a nevždy se ty nervy potom dobře srostou, takže i to dýchání může být maličko oslabené. Ale mnohem důležitější je to v rámci hrudních funkcí. Když chcete odsát tekutinu, která se nám patologicky zhromažďuje v pohrudniční dutině, no, to budeme probírat v rámci dýchací soustavy, ale v případě, že máte třeba těžký zánět plic, nebo se nám tam usadí třeba nádorová metastáza, tak dráždí to okolí, hromadí se nám tekutina mezi poplicnicí a pohrudnicí, čili v pohrudniční dutině, hromadí se tam výpotek, ten gravitací klesá níž, a utlačuje plíci, protože tekutina je nestlačitelná, hrudník nezvětšíte, takže se stlačí plíce. No abyste se té tekutiny zbavili, zaverte rovněž sondu, tekutinu odsajete a je to. Ano, takže tady máme kanilu, která vždy musí projít při dolním okraji mezižebří. To proto, že v sulcus costae při horním okraji mezižebří, čili vlastně kryto žebrem částečně, nám prochází nervově cévní svazek a tady je pomůcka van, čili kraniálně véna, uprostřed arterie a dole nerv. Takže vy se propíchnete tady. A v zadní polovině probíhají dole větvičky pro dolní polovinu toho mezižebří. Ano. Je to jenom v zadní polovině toho mezižeberního prostoru. To znamená, když si zase pak uděláme to žebro přibližně nějak takto, jedno žebro a druhé žebro, tak když teď budu kreslit jenom tepnu, tak nám tepna běží při horním okraji a tady vydá, to je interkostální, arteria intercostalis posterior, která nám tady vepředu se najednou jmenuje arteria intercostalis anterior, to proto, že tady vzadu je větví z aorty, aorta toracica, a tady vepředu se nám napojuje na tepnu, která běží vedle hrudníku a nazývá se arteria toracica interna. Já vám ji za chviličku ukážu. No, takže tady máme propojení, takový oblouk, tepený oblouk. No a pro dolní polovinu mezižebří to tady takhle vydá spojku, která se jmenuje ramus collateralis. Ale ta je tenká. Ano? To znamená, my většinou provádíme tu funkci tady takhle z boku, nebo tady. Takže ty cévy tady dole jsou maličké a jihle uhnou, anebo jejich poranění není zásadní. Takže pamatovat, že vždy provádíme funkci při horním okraji žebra, čili při dolním okraji mezižebří. Ano, dáme pozor na tyto cévy. Tak, to snad už bude všem jasné. Já se jenom tady vrátím k obrázku, abych vám ukázal arteria toracica interna. Takže tady vidíme arteria toracica interna, což je vitas arteria subclavia a je to zásadní tepna, která se používá pro bypassy na srdce. Ano, vysvětlíme si více u srdce. Vidíte, jak tady sestupuje dolů při okraji hrudní kosti a vydává arterie intercostales anteriores, ano, které se potom propojují z arterie intercostales posteriores které jsou větvemi z aorty. Velmi mezižeberní prostor,
a bránice. Posledním slovem hrudníku je bránice. Víte dva názvy pro bránici. Jedna je řecký název frén, což znamená dobrá nálada. Smějete se, až se za břicho popadáte při dobré náladě a třese se vám bránice, proto tento řecký název frén. A nebo jiný řecký název diafragma, což doslova znamená přepážka. Těch přepážek neboli diafragma, protože diafragma diafragmatis je neutrum. Ano, pozor na to, diafragma diafragmatis neutrum. Tak těchto přepážek je v těle více. Pouze tato jediná přepážka se nazývá pouze diafragma, bez nějakého dalšího přívlastku. Vidíte, že to vývoj je poměrně mladý sval. A mají ho všichni savci a mají ho i někteří plazy. Je to poměrně tenká, kopulovitá svalová struktura. Když se podíváte tady na tento obrázek, tak vám může připomínat tu ozdobu, kterou měla na hlavě Helena Růžičková v pohádce Tři oříšky pro Popelku. Tak přibližně nějak tak nám to vypadá. Tady úplně nahoře, v tomto místě, tady to vidět lépe, je šlašitý vazivový střed, který se prakticky nehýbe. Na něm bude sedět srdce. Takže srdce se nám hýbe při dýchacích pohybech, ale hýbe se málo. Ano, je nahoru dolů. A většina toho pohybu vychází v těchto klenbách bránice. Tak, jaká je funkce bránice? Za prvé odděluje hrudní a břišní dutinu. Ano, mechanicky je od sebe odděluje. A samozřejmě struktury, které procházejí skrz, tak jim dovoluje prostoupit. Podíváme se potom na ně. Její skutečná hlavní funkce je dechový sval. A jak vidíte, provádí, řekněme, 2/3 dechové a nádechové práce. A velmi další důležitá funkce, na kterou se zapomíná, je, protože zejména její lumbální část, jak uvidíme, začíná z bederních obratlů, z L1 až L3, L4, tak stabilizuje hrudně bederní přechod páteře. A máte-li potom pacienty, kteří mají oslabené zádové svaly, bolí je záda, což je většina z nás, tak první věc, která je třeba začít při rehabilitaci, při cvičení, je naučit se správně dýchat, aby se posílila bránice, aby stabilizovala hrudně bederní přechod, protože ty zádové svaly začínají z těch obratlů a hrudně bederní přechod je velmi náchylný právě na postižení při přetížení. Takže odděluje nám od sebe obě dutiny, podílí se na nádechu, stabilizuje hrudně bederní přechod páteře a pomáhá také uzavírat jícen proti žaludku. Ano, distální konec jícnu a kardio žaludku pomocí blány, která z ní přechází na jícen, která se jmenuje Leimerova frenoesofageální membrána. Budeme o ní mluvit více u česla žaludku. Takže to jsou funkce bránice. A teď hurá víc do detailu. Tak ještě jsme dneska neměli žádnou embryologii, takže se podíváme na vývoj bránice. Vidíte, že vývoj bránice je zdánlivě složitý, vzniká ze 4 základů, ale když si uvědomíme, kde bránice je, co ji inervuje, co odděluje a co ji prochází, tak ten vývoj vám bude dávat smysl. Tak, tady máme srdce a v oblasti před srdcem se nám zakládá septum transversum. Je to mezenchym a ten mezenchym nám potom při ohýbání zárodku vlastně nacestuje dolů. Jo? A nacestuje tím, že se ohne zárodek i to srdce. Takže vy si musíte představit, že když je zárodek, který je placatý, tak se nám začíná postupně ohýbat. A jak se ohýbá, tak i základ srdce, který mi vznikne tady nahoře, takže když si představím tohle jako srdce a postupně ohýbám ten zárodek, tak se mi srdce dostává do oblasti hrudníku. A když si představím, že ještě předtím nahoře se nám nachází základ bránice septum transversum, ano, tak když to celé natočím, tak se mi septum transversum rázem dostane pod srdce. Ano? Takže základ bránice septum transversum vzniká kraniálně od kardiogenní zóny a ohýbáním zárodku se nám dostává kaudálně pod srdce. A ze septum transversum potom vzniká ta základní část, která je se srdcem srostlá, je vazivová a nazývá se centrum tendineum. Ano? Takže když my se potom podíváme tady na bránici, tak uprostřed bránice je šlašitý střed, centrum tendineum, který je srostlý přímo s osrdečníkem. A to je dáno vývojem.
Tak. Tím, že odsud sestupuje, tak si sebou potom bude táhnout i nějaké myotomy, nějaké somity. Ano? A proto ta inervace z dané oblasti přichází sem dolů. Hrudní bránici nacházíme od úrovně, řekněme, 4. až 5. mezižebří, což vidíme tady, anebo lépe na tomto obrázku, od úrovně 4. až 5. mezižebří. A bránice nám potom, čím se posunete dozadu, tak se nám dostává až k úrovni hrudně bederního přechodu a její lumbální část, kterou zase vidíme tady, na kroužku, její lumbální část začíná až z bederních obratlů L3 a na druhé straně L4. Čili vidíte, že ten rozsah je od 4. mezižebří až po L4 přibližně. Ale inervace, a proč to říkám, inervace vychází z 3. až 5. krčího míčního segmentu. Tím, jak se v tom transverzu sestupovalo, zatáhlo se myotomy, které potkalo cestou směrem dolů. Proto i nerv, který sem běží, jmenuje se nervus phrenicus, má poměrně dlouhý průběh po krku, ano, běží polovinou krku a běží celým hrudníkem k bránici. A je třeba na to myslet, protože byste si řekli, ano, tak bránice se upíná na páteř někde v úrovni, nebo začíná s páteře někde v úrovni L1 až L4, takže když se poraní mícha v úrovni T8, tak rázem bránice nebude mít inervace, protože je v dané úrovni. A není to pravda. Pokud se poraní mícha v úrovni C5 a níže, tak pacient sice nehýbe končetinami, je kvadriplegický, ale spontánně dýchá. Takže na to je třeba myslet a je třeba vědět, že nervus phrenicus má kořenou inervaci C3 až C5, zejména z úrovně C4, ale také s přídatnými vlákny z C3 až C5. Takže to je septum transversum. Z čeho dalšího se nám to vyvíjí? Při ohýbání zárodku se nám původní dutina, která je tady, celomová dutina, se nám právě tím septum transversum, které se do ní zanožuje, tak se nám rozdělí na dvě části. A vytváří se nám tady takzvaná pleuroperitoneální membrána, čili původní celomovou dutinu rozdělíme na dvě. Na horní pohrudniční, kde bude hrudník a dorostou do nich plíce, a dolní pobřišniční, kde budou orgány břicha. Takže membrána pleuroperitonealis je blána, která nám odděluje původní celomovou dutinu zárodku potom na pohrudniční a pobřišniční. A když tyhle dvě srostou, vytvoří se centrum temního. Tak skrz bránici samozřejmě prochází primitivní střevo, ze kterého potom vzniká v této oblasti jícen a žaludek. A tyto orgány obecně mají ze zadní stěny závěs. Když bychom si to namalovali, si můžeme představit tady aortu, přední si můžeme představit jícen. A z aorty k jícnu musí vést nějaké cévy. No a to celé je potom zabalené nějak primitivní blánou a ta blána odstupuje takhle od zadní stěny. A tohle na pravidlo obecně bude platit pro celou trávicí trubici. A tento závěs se vždycky nazývá mezo, že je mezi zadní stěnou a tím orgánem. Takže budeme mít mezentérium pro střevo, mezokolon, vývojové mezogastrium pro žaludek, ale budeme mít také mezoezofageum. A protože jde zezadu, mezoezofageum dorzále. Takže tento ošklivý název vám říká, že tady původně byl nějaký závěs jícnu, který se nám podílí na vzniku bránice a potom nám zaniká, čili je to jenom vývojová dočasná struktura. No a poslední složka, tam, kde nám ta bránice pak sůstá z žebry, tak ten mezenchym té laterálně dorzolaterální stěny, který z něhož vznikají žebra a mezžeberní svaly, nám vrůstá i do bránice, takže nám přináší i svalovinu dovnitř. Takže vidíte 4 základy. Sestoupilo nám septum transversum, vytvořila se membrána pleuroperitonealis, primitivní střevo v této oblasti, primitivní jícen má svůj závěs mezoesofagium dorsale, no a celé to musí srůst s tou boční břišní stěnou. Tak. Nějaký dotaz k tomu? Všechno jasné, výborně. Tak,
Co se týče tvaru bránice, už jsme si řekli, že tady vytváří brániční klenbu. Ta klenba je důležitá proto, že tady ta bránice vypadá přibližně takto. Když můžete si to představit, když moje hlava by byla srdce, jak sedí na centrum tendineum a moje předloktí budou brániční klenby, tak při nádechu se oplošťují a při výdechu se zase vyklenou dolů. Jo? Takže přibližně takhle dýcháte, to srdce se trošičku pohybuje nahoru, dolů. Klinicky je pro nás důležité, že vzadu a na boku se vytváří tento záhyb. Ano? A bude-li se hromadit tekutina, tak se ta tekutina bude hromadit tímto způsobem dole v tomto záhybu. A protože ten záhyb se nachází mezi bránicí a pleurou, tak se nazývá recessus costodiaphragmaticus. Ano, to je nejhlubší záhyb bránice, budeme o něm zase mluvit. Abyste věděli už teď, že je vytvořen právě tím kopulovitým tvarem bránice. Tak a teď můžeme na vlastní anatomii bránice. Už jsme si tedy řekli, že bránice se stává ze 4 částí. Z centrum tendinum šlašitého středu, na němž sedí srdce a srdečníku, a ze 3 svalových složek, které jsou od sebe odděleny troškou vaziva. Ano, můžeme si to tady naznačit nějakou barvou. Jedna hranice je tady a druhá hranice je tady. Jedna druhá hranice a jedna druhá hranice. V místě těch hranic jsou vytvořeny malé trojúhelníčky. Ty části se jmenují podle toho, kde začínají. Takže lumbální část od lumbální páteře, kostální část od kosté, od žeber a sternální část od hrudní kosti sterna. A trojúhelníčky mezi nimi se pak nazývají podle těch částí, čili sternokostální trojúhelník vepředu, lumbokostální trojúhelník vzadu. Jmenují si podle dvou pánů, ještě se k tomu dále dostaneme. Čili 3 části, pars lumbalis, costalis, sternalis. Tak, ta sternální nejmenší nezajímavá kostální začíná od 7. a 12. žebra. Začíná na těch žebrech z vnitřní plochy a její začátky se budou střídat se začátky musculus transversus abdominis nejvnitřnějšího příšního svalu. No a ta lumbální část je nejzajímavější. Ta nám začíná z prvního, druhého, třetího a někdy čtvrtého bederního pratle s takovými dvěma dlouhými pruhy, které vidíte tady. A tyto dlouhé pruhy se nazývají crura, crus dextrum a crus sinistrum. Ano? A to je ten důvod, proč nám stabilizuje hrudně brániční přechod. Tak. Je to sice hlavní vdechový sval, ano, podíl se tedy na 2/3 nádechu, ale je aktivní i při výdechu. Při výdechu se tedy uvolňuje, ale některé její části se aktivně pohybují, takže je aktivní nejenom při nádechu, ale podílí se i na výdechu. Tak, tady na obrázku různými barvami naznačená vepředu. Sternální část malá, pak velká kostální část na bocích a vzadu lumbální část a crus dextrum sinistrum a 3 velké otvory pro dolní dutou žilu srdečnici a jícen. Tak, ta lumbální část začíná nejenom z bederních obratlů, ale začíná i z takových vazivových částí, kterým říkáme buď arkády, lidově, anebo ligamenta arcuata, protože nám podél páteře probíhají nějaké svaly kraniokaudálně a ten začátek bránice by s těmi svaly interferoval, tak je přeskakuje. Ano. Takže my, když se podíváme tady, tak tady máme 12. žebro. A tady máme procesus kostális L1 a tady máme tělo L1. Takže tady je L1, tady je procesus kostális L1 a tady je 12. žebro. Tady probíhají 2 svaly. Tento vnitřní se nazývá musculus psoas major a už ho znáte, protože vytváří musculus iliopsoas upínající se na tuberculum minus. Tento se nazývá quadratus lumborum, které také znáte, protože se nám upíná na krista iliaka. Tak a mezi nimi tady můžeme najít vazy,
tady bude jeden vaz a tady bude jeden vaz. A ty vazy se potom nazývají, a tady jsou hezky vidět, nazývají buď podle polohy ligamentum arcuatum laterale, to vede přes musculus quadratus lumborum, proto lidově kvadratická arkáda. Ligamentum arcuatum mediale přes musculus psoas, proto psoatická arkáda, ty jsou párové. No a přes aortu, která běží v tomto místě, takže tady si můžeme představit, že nám ještě proběhne aorta, tak přes aortu se scrus dextrum a sinistrum tváří také takovýto oblouk, který tu aortu někdy může i utlačovat a buď utlačuje aortu, anebo i větve, které z ní odstupují jako truncus celiacus třeba. A to se nazývá ligamentum arcuatum medianum. Ano, nepárová arkáda ve středu přes aortu, čili aortická arkáda. Čili máme pět arkád, od nich začíná pars lumbalis. Tak, to myslím, že je poměrně jasné. Arkády jsou pak i v tom těle dobře viditelné. My jsme si anatomicky popsali bránici jako takovou, ale protože odděluje hrudní a příšní dutinu, tak je spousta struktur, které skrz probíhají. Tady to pak vidíme na obrázku, takže ty zásadní budou dolní dutá žíla, která nám i hned ústí do srdce, za srdcem probíhající jícen a za jícenem probíhající aorta. Ve chvíli, kdy aorta proběhne skrz bránici, tak změní název z hrudní na příšní aorta toracika, aorta abdominalis. Kromě těchto velkých struktur tam budou probíhat ještě nějaké další, jako tady dvě žíly kolem páteře a potom nějaké nervy. Vidíme cévní zásobení páteře, které je bránice, které je poměrně složité, tomu se teď věnovat nebudeme, a nervus phrenicus, který tu bránici inervuje nejen motoricky, ale i senzitivně zhora a zdola. Čili co by nám na té bránici senzitivně inervoval, to, co je na ní nalepené, zhora je to osrdečník pohrudnice a zdola je to pobřišnice. Takže nervus phrenicus je nejen motorický nerv, ale i nerv smíšený, senzorický. Tak, tady vidíme zobrazené ty tři hlavní struktury, které bránici procházejí. Modrá dolní dutá žíla, vena cava inferior, za ní hnědý jícen a potom červená aorta. Protože bránice vytváří klenbu a ty struktury jdou ze předu dozadu za sebou, jak jsme viděli tady, přibližně ze předu dozadu za sebou, tak i ten její průchod bránicí je vůči páteři v jiné úrovni. A je třeba to znát a dobře si to pamatuje, jde to hezky po dvou posudých číslech. Čili v úrovni 8. hrudního obratle je průchod pro dolní dutou žílu, který se nazývá foramen vene cavae. Ano, foramen vene cavae. A otvory pro jícen v úrovni 10. a otvor pro aortu v úrovni 12. hrudního bratle se nazývají hiaty. Ano, hiatus hiatus. Takže hiatus esophagus, hiatus aorticus. Pozor na to názvosloví, které je odlišné. Tak, a které útvary tou bránicí procházejí? Tady máme seznam, takže si to trošku vysvětlíme. Tak, začneme odzadu dopředu. Skrz hiatus aorticus samozřejmě proběhne aorta. A změní tady název z hrudní na příšní. Kromě toho s aortou běží ductus thoracicus. Co pak je to ductus thoracicus? To je hrudní mízovod a je to hlavní mízní céva. Takže jsme ji neviděli na obrázku, hrudní mízovod je poměrně tenký 3 až 4 mm tlustý, ale je to hlavní mízní céva, která sbírá mízu z celé dolní poloviny těla. Ano? Takže pamatovat ductus thoracicus, hlavní hrudní mízovod. Skrz hiatus esophagus, podle názvu, bude probíhat tedy jícen. Takže máme tady jícen. A kolem jícnu běží nervus vagus. Ten nervus vagus, 10. hlavový nerv, inervuje většinu trávicí trubice. Řekněme 2/3 trávicí trubice. Ano. Opřádá jícen, takže tudy probíhá nervus vagus, jako takové dva kmeny.
vepředu a vzadu. Ano, budeme si vysvětlovat, proč je to takhle uspořádáno u trávící trubice. Zatím vemte na vědomí, že trávící trubici, její první dvě třetiny nervu je nervus vagus a probíhá s jícnem, jako takzvaný truncus vagalis anterior posterior. Nebo samozřejmě do testu potom stačí napsat jen nervus vagus. A kromě toho tady probíhají cévy, které zásobují dolní část jícnu a probíhají z dole nahoru. Jsou to větve z žaludeční cév, z arteria et vena gastrica sinistra a probíhají směrem nahoru jako rámy ezofagy. Jsou pro nás potom klinicky, zejména ty žíly, velmi, velmi důležité. Ano? Tak prosím, naučte se, že přes hiatus ezofagus také běží jícnové větve arteria et vena gastrica sinistra. Tak, foramen vene cava, čili otvor pro dolní dutou žílu. Obsahuje dolní dutou žílu, její koncový úsek předtím, než ústí z dola do pravé síně srdce a obsahuje větvičky z nervus phrenicus, které pronikají skrz. Protože ty větvičky pronikají do břišní dutiny, říká se jim rami phrenico-abdominales. Čili kmen nervus phrenicus a nám končí v úrovni bránice a bránici procházejí s dolní dutou žílou nebo protisměru dolní duté žíly jenom větvičky rámy phrenico-abdominales. Tak. A teď s vás samozřejmě musí přijít otázka, kde je nervus phrenicus sinister, to znamená rámy phrenico-abdominales nervi phrenici sinistri. Ty neprocházejí skrz žádná tor, ty jdou jednoduše skrz maso. Ano, skrz svalovou část té bránice. Když se podíváme sem, tak vidíme ten pravostranný nervus phrenicus, ty nervy phrenico-abdominales, jak jsou u foramen vene cava, a levostranný, který jde normálně skrz pars costalis samostatně. Tak, jaké další struktury nám budou probíhat? Tak, říkali jsme si, tady máme aortu, tady máme naznačený ductus thoracicus, což je hlavní hrudní mízovod. A pak tady máme dvě žíly. Ano? Tyto dvě žíly buď běží s aortou, anebo běží samostatně skrz pars lumbaris, čili zase skrz maso. A společně s nimi vidíte, že tady probíhají nějaké malé nervy další skrz maso. Ano? Tak, co je to tady za struktury? Skrz maso nám procházejí dvě žíly. Mám to tu někde? Nemáme to tu někde sepsáno. Takže ještě byste si vlastně tady mohli udělat a já to tady pro vás vytvořím. Když napíšeme tady skrz svalovinu, probíhá rámí frenico abdominales nerví frenicí sinistrí. No, řekli jsme si, že pravý tedy prochází skrz foramen vene cava. Tak, někdy ty dvě žíly, těm žílám říkáme vena azygos a hemiazygos, budeme zase potom více probírat. Slovo azygos znamená řecky lichý, takže česky říkáme lichá a pololichá, kdy vpravo nacházíme vena azygos, vlevo vena hemiazygos. A dále takzvaný truncus sympaticus. Z názvu jasně vyplývá, že truncus sympaticus povede sympatická vlákna do břišní dutiny. Říkali jsme si v těch obecných informacích o nervové soustavě, že máme nějaký sympaticus a parasympaticus, čili sympatická vlákna, která ovlivňují hladkou svalovinu a cévy. A vlastně ty orgánové systémy všechny ve smyslu akce procházejí takzvaným truncus sympaticus. Parasympatická vlákna se sem dostávají cestou nervus vagus, o kterém jsme si řekli, že běží skrz hiatus esophagus. Takže truncus sympaticus a potom jeho větve, takzvané nerví splanchnicí. No my je máme uvedené tady v oblasti pars lumbalis, to máme napsáno, takže ty jsem se ani nemusel dopisovat. Nervy splanchnicí. Ty nervy splanchnicí jsou tři, major, minor, imus, jak se potom dozvíme. Ano? Tak, takže tohle je topografie bránice, poměrně složitá. Pak si všimněte, že tu máme další struktury. Trigonum sterno a lumbocostale. O těch jsem řekl, že jsou to vazivé trojúhelníčky mezi stejnojmennými částmi bránice.
A tím, že jsou azylové, tak v nich nic neprochází. Ano. Ale blízko trigonum sternokostále se nachází váza toracika interna. Vy můžete často najít v knihách napsáno, že ta váza toracika interna prochází skrz ten trojúhelníček. Neprochází. Protože si to můžete představit tak, že budu mít bránici. Tady budu mít ten trojúhelník. Sternální část a kostální část, čili to trigonum je toto, trigonum sternokostále. Tady vepředu u hrudníku, u sterna, má musculus transversus thoracis. To je ten sval, co vypadá jako ta ruka tady zevnitř. Ano. A ty cévy, to znamená váza toracika interna, nám procházejí před tím svalem, čili jsou od bránice oddělení pomocí toho svalu. Takže to je skutečnost, v některých knihách je to nepřesně napsáno, že nacházíme uvnitř toho trigona, ne, nacházíme je před tím trigonem. Ano? A tady proniknou dolů a zásobují nám přímý břišní sval musculus rectus abdominis jako takzvaná váza epigastrica superiora. Takže tady už je poměrně složitá anatomie všech těch struktur, ale právě kvůli té složitosti si o ní povídáme už teď. Máte k tomu nějaký dotaz? Chcete se něco zeptat? Ta váza toracika interna je namalována tady a vidíte, že je oddělena od bránice pomocí svalů a to je musculus transversus thoracis. Ano, tohle je sternum a ten sval vidíte tady. Tak, všechno jasné, i když poměrně složité. A klinicky s bránicí souvisejí kýly. My si o kýlách budeme povídat dál u břišních svalů, ale co to je kýla? Kýla je struktura, která se nám protlačuje z břišní dutiny ven. Ano, z břišní dutiny nějakým způsobem ven skrz zeslabené místo. Nejčastější jsou tříselné kýly, které nacházíme v třísle, slovensky slabina, čili na přechodu dolní končetiny a břicha. Druhé nejčastější procházejí v pupku, umbilikální kýly. A kýly směrem vzhůru procházejí skrz bránici, skrz její zeslabená místa. Tak, která jsou ta zeslabená místa? Je to trigonum lumbokostále, sternokostále, ale tady se objevují ty kýly velmi, velmi vzácně. Buď jsou vrozené, anebo vznikají třeba jako následek nějakého traumatu. A pak tady máme velmi zvláštní druh kýly, kdy ta kýla pronikne skrz preformovaný otvor, a to je hiatus esophagus. Čili stane se, že se vám skrz tu bránici sklouzne kus žaludku. Ano, takhle nám prochází jícen, tady pod tím máme žaludek, a když se nám to hne směrem nahoru, tak vznikne kýla, čili hernie skrz hiatus esophagus, proto hiatová hernie. Ano? Rozlišujeme dvě, to si hned vysvětlíme. Takže teď se podíváme na nějaký obrázek. Tady to hezky vidíme, kdy se nám pohne žaludek směrem vzhůru. Ano? A vznikne takzvaná hiatová hernie. Čili když se žaludek pohne nahoru a kus žaludku se dostane do hrudníku, vzniká takzvaná skluzná hiatová hernie. Ano? Proč se jí říká nepravá kýla? Protože se vám jen posunul kus žaludku nahoru. Příznakem obvykle bývá pálení žáhy, vzniká gastroezofagální reflux, pálení žáhy, čili pyróza a žaludeční obsah kyseli se vám vrací nahoru a naráží tady tu sliznici, může se dostávat až do úst. Ano? To je nepravá kýla proto, že klasická kýla vždycky musí mít nějaký kýlní vak. Tady vidíme kýlní vak. Ten kýlní vak vždy musí být pokryt pobřišnicí. Ano, protože ta pobřišnice je tady dokola. V případě toho, že se vám žaludek jenom šoupne nahoru, tak žádný speciální vak nemáte. Ano, to je nepravá kýla. Ale protože se nám posunul kus trávicí soustavy mimo břišní dutinu, tak tomu kýla říkáme. Ano, skluzná hiatová hernie je nepravá kýla, kdy se nám žaludek posune směrem do hrudníku. V případě, který je méně častý, kdy se opravdu část žaludku takhle vychlípí, vytvoří tenhle kýlní vak, tady
máme kýlní stopku, tady je kýlní branka, což se všechno budete učit v rámci chirurgie nebo chirurgické anatomie ve vyšších ročnících, tak se nám tady vytvoří ten kýlní vak, ve kterém je kus žaludku, jícen je stále na svém místě, to znamená, ta kýla se vytvořila vedle jícnu, tak ji říkáme paraesofagiální. A opět hiato má hernie. Tak. Ta skluzná se nazývá proto, že se nám může vracet tam a zpátky. Takže prosím, už teď anatomicky můžete rozlišovat dvě kýly, nepravou skluznou hiatovou hernii a pravou paraesofagiální hiatovou hernii. Tady máme obrázek té skluzné nepravé hiatové hernie, kdy vidíte jícen nastříknutý kontrastní bariovou kaší, jícnový svěrač dolní a žaludek a tady vidíme i konturu bránice a část žaludku, která se nám posunula do hrudníku. Ty mnohem zácnější kýly, které procházejí zeslabenými místy trigonum sternokostále, trigonum lubokostále, vidíte tady vzadu. Když se nám vývojově ta bránice úplně dobře v těchto oblastech neuzavře, tak tady vznikají taková rozšíření, která se jmenují podle pánu. Jeden z nich byl český anatom Bohdalek. Ano, tady se na něj můžeme podívat. Vincenc Alexander Bohdalek, narozen ve Skřipově ve Slezsku, pochován v Litoměřicích. Tato vista, která je zde focená, pochází z litoměřické nemocnice, takže místní patrioty, prosím, aby se tam zašli podívat na tuto bistu. Bohdalek byl anatom, český anatom a patolog. A v případě, že se nám dobře neuzavře bránice, nevytvoří, může se vytvořit taková ohromná lumbokostální kýla do hrudníku, která samozřejmě utlačuje plíce. A u těch dětí je to problém. Tyto vrozené vady bránice se stále objevují a právě tady v Motole se operují. Operují se a bránice se nahrazuje goretexovou náhradou, kterou se ucpe ten otvor a přežití je přes 90%. Takže se určitě s těmito kýlami tady u nás na pracovišti setkáte. Ano? Je tady dotaz, jak je možné zbavit se nepravé kýly. Dělají se různé operace v rámci žaludku. Tyto operace jsou často spojeny třeba s operacemi, které zabraňují tomu gastroesofagiálnímu refluxu, takže třeba fundoplikace, že se část toho žaludku omotá kolem té břišní části jícnu. Budeme si o tom víc povídat potom v rámci trávicí soustavy, ale dá se to operovat. Ano? Takže tady máme bohdalkovou kýlu, tady máme potom nákres bohdalkové kýly, která vznikla traumaticky, to znamená, oni popsali jak u dětí, tak i u dospělých, když se skrz bránici v tom bohdalkově trojúhelníku, který vidíme tady, dostává potom tím otvorem střevo do hrudní dutiny. Tohle je tedy pohled zhora, kde tam vidíte herniaci střeva a části žaludku. Takže odborně se to potom nazývá posterolaterální brániční kýla, ať vrozená nebo získaná, a všude ve světě ji znají jako bohdalkovou kýlu. Takže buďme na něj hrdí a znejme ho. Tak, kýla, která vzniká v přední části, vrátím se tady k obrázku, tady vepředu v trigonum sternokostále, tu popsal poprvé Giovanni Battista Morgan, který je považován za zakladatele patologie, protože vydal právě tady knihu De sedibus et causium morborum a v ní popsal, myslím, že 300 různých kazuistik právě na zemřelých a proto je považován za zakladatele patologie. Ano? A my tady vidíme na tomto CT, hezky vidíte obratel a žebro, vidíte srdce, to černé je plíce, protože obsahuje hodně vzduchu a toto je struktura, co by tu neměla něco dělat. Ano, a protože ta struktura je jasně ohraničená, tak je to kýlní vak kýly, která vznikla jako vrozená kýla v rámci trigonu sternokostále, neboli Morganiho trojúhelníčku. Tak, dotazy? Všeme. Druhá polovina bude věnována svalu zad. A svaly zad se nám dělí do dvou základních skupin ohledně vývoje a cévního zásobení. Svaly zad samozřejmě nám drží páteř v poloze, ve které máme. Když se narodíte, máte páteř
kyfotickou a postupně tahem svalů se nám vytvářejí dočasné a později zafixované lordózy. Takže máme nakonec páteř dvakrát prohnutou právě tahem fixací svalů a pokud se ty svaly oslabují, tak se nám páteř bortí a stává se bočitou, čili skoliotickou. Svaly zad pochází vývoje ze dvou skupin. A vývoj svalů jste probírali, takže víte, co jsou to autochtonní neboli apaxiální svaly, svaly nad osou a heterochtonní, čili hypaxiální svaly, svaly pod osou. Ano. Takže když si představíme, že jsme byli rybagrysy, takhle máte nějak rybičku, ryba má takhle postranní čáru a v úrovni postranní čáry máme samozřejmě i páteř. A to, co je nad páteří, tak se potom nazývá epaxiální svaly, protože je to řecky epinat. A to, co je pod páteří, se nazývá hypaxiální, hypopod. Takže ta ryba to má poměrně jednoduché. A když potom rybičce takhle vyrostou končetiny, tak ty svaly a ty končetiny pocházejí z hypaxiálních svalů, ale často se nám nastěhují i na záda, aby za ty končetiny mohly tahat směrem dozadu do smyslu dorzální flexe, do smyslu extenze. Ano? A ty epaxiální svaly se nám zúží na pouhou složku hlubokých zádových svalů, čili vy je potom můžete znát třeba jako horní dolní roštěnec neboli roast beef. Ano? Takže ty epaxiální svaly jsou tedy hluboké zádové svaly, čili ten roast beef. Hypaxiální svaly jsou všechny ostatní svaly, to znamená povrchové svaly zad a všechny ostatní svaly trupu, hlava, krk, hrudní, břicho i končetiny, které z toho vyrostly. V úrovni té postranní čáry je u ryb takzvané mioseptum horizontale. U člověka to mioseptum zůstává, jen se nazývá lamina media fascie thoracolumbalis. Dlouhý název. Takže když se tady podíváme, vidíme ty vlastní epaxiální hluboké zádové svaly této oblasti a mioseptum horizontále. To mioseptum horizontále tady nám potom vytváří u člověka tedy prostřední nebo střední ploténku torakolumbální fascie. Tak, tady máme CT v oblasti venerní. Vidíte musculus psoas major. Tady vidíme aortu, tady vidíme dolní dutou žílu, tohle je ledvina, čili nefros, tady předtím vidíte pankreas, čili slinivku, tady je potom střevo, ano. Tak, ale to, co nás zajímá, čili tohle byl musculus psoas major, vy máte musculus quadratus lumborum a nás zajímá právě tato oblast. Vidíte, že vychází z procesus costalis, toho bederního bratle, a to je to bývalé mioseptum horizontale, které se u člověka nazývá lamina media. To protože tady máme lamina anterior na musculus quadratus lumborum a lamina posterior, které nám odděluje ty hluboké zádové svaly. Tady třeba potom bude musculus latissimus dorzí v nějaké úrovni o něco výše. Ano, proto tady není vidět, ale byste měli představu. Takže toto je to mioseptum horizontále a tady vzadu zatím máme ty epaxiální svaly. V té fascii se dostaneme, až ty svaly probereme ještě jedno. Ale než se dostaneme k těm epaxiálním svalům, když budeme anatomicky, musíme vzít vrstvu po vrstvě. Čili máme čtyři vrstvy, kdy první tři vrstvy jsou hypaxiální svaly a pouze ta čtvrtá jsou epaxiální svaly, čili hluboké zádové svaly. A na obrázku potom ty epaxiální svaly jsou až tady. Takže vy je nikdy nevidíte, pokud se k ním neprořežete skrz maso. Ano? Tak první vrstva jsou dva svaly, které se nám upírají na končetinu, tak se jim říká spinohumerální, ačkoliv se musculus trapezius neupíná přímo na humerus. V druhé vrstvě budeme mít svaly spinoskapulární, protože se nám všechny tři budou upínat na margomediali skápule. A ve třetí vrstvě jsou spinokostální, protože se nám ty svaly budou upínat tady na žebra. Ano? Takže tohle je jenom přehled nějakých vrstev. Teď můžeme na ty svaly jako jednotlivé.
Takže vidíme v první vrstvě musculus trapezius a musculus latissimus dorzí. Tak, co víme o musculus trapezius? Když se podíváme sem a otočíme si, trošku zmenšíme a vidíte musculus trapezius, tak když si izolujeme musculus trapezius, jestli se vám to podaří, tak tady jsme si izolovali část musculus trapezius a to jeho příčnou část, pars transversa. Ano? A se radši vrátím sem, možná je to lepší tímto způsobem. Tak, tady máme pars superior, pars descendens, protože jsou to vlákna, která se stupují z lebky, pars transversa a nakonec pars ascendens, protože jsou to vlákna, která vystupují od úrovně T4 až po úroveň T12, až vystupují sem směrem nahoru. Čili začátek je, možná je to lépe vidět tady, začátek je na lebce, kde přesně na té lebce se na lebce naučíme, říkáme tomu linea nuchalis superior a protuberance occipitalis externa. Můžete si to na sobě vyhmatat, když si sáhnete dozadu na hlavu, tak uprostřed týla je takový hrbol, protuberancia occipitalis externa. Tak od tohoto hrbolu, dál samozřejmě po páteři běží ligamentum nuche a ligamentum supraspinale, tak od tohoto hrbolu a od linea supraspinalis směrem dolů nám sestupuje pars descendens a z toho ligamentum supraspinale, čili z procesu spinózy od prvního obratle, tedy který ho nemá, tak od druhého obratle až po T12, odsud nám všude ten sval začíná. Upíná se, jak vidíte, na spína scapulae, acromion a klavikulu, čili pokrývá horní polovinu zad. Česky se mu říká kápový, podle toho, že vytváří zezadu takovou kápy na lebce. Tady uprostřed kolem C7, kolem vertebra prominence, je zesílená vazivová část, která se nazývá speculum rhomboidum, v překladu kosočtverečné zrcátko. Tak, innervace je, jak vidíte, nerus accessorius. Je to jeho radix spinalis, čili část, která začíná z krční míchy, vstoupuje do lebky a z lebky vystupuje jako 11. hlavní nerv, nerus accessorius, čili innervace je stejná jako u musculus sternocleidomastoideus. A přídatná vlákna, která vychází přímo z C3 a C4. Ano? Tak, jaká je funkce toho svalu? Funkce záleží, jestli je to pars descendens, pars ascendens nebo pars transversa. Ano, když se podíváme na obrázek, tak když ta vlákna běží zhora, tak tu lopatku budou zdvihat. Když běží zdola, budou ji stahovat. Když běží takhle napříč, tak ji budou posunovat dozadu, čili budou retrahovat. Ano, mohou tahat za horní úhel, takže s lopatkou mohou rotovat zevně. Čili když se podíváme na tu funkci, tak je to elevace lopatky i deprese lopatky. Ano, je to retrakce lopatky pars transversa a je to vnější rotace lopatky, ano, která je tedy součástí abdukce paže nad horizontálem. Takže při obeně nervus accessorius nám vzniká opět křídlovitá lopatka, scapula alata, ale tentokrát horním úhlem. Celý ten sval tu lopatku přikrývá, takže fixuje lopatku k páteři. Ano. Ale pozor, samozřejmě, když změníte punktum fixum a punktum mobile, čili zafixujete horní končetinu, tak může nám něco dělat i s hlavou. Což je vidět dneska na tom obrázku, když zafixujete končetinu tady, tak může za tu hlavu zatáhnout a zatáhne na ní směrem na bok, to znamená, je schopen provést úklon hlavy, čili lateroflexi. A v případě, že zatáhne z obou stran, tak tu hlavu zcela zakloní, takže provede retroflexy. Ano? Takže ty dva pohyby hlavy při jednostranné kontrakci ukloní a při oboustranné kontrakci zakloní. Takže vidíte, že ten sval je složitý, protože průběh těch snopců je jedním
druhým a třetím směrem. A ještě vlastně ty snopce probíhají z boku, což je hezky vidět. Zase přeskočíme sem. Podíváme se na ten sval z boku. Tak vidíte, že není placatý, ano, ale že nám vytváří takový trojúhelník. A díky tomu je schopen provádět i pohyby právě s lopatkou ve smyslu rotace pohyb a přetlačovat ji směrem dopředu a dozadu. Ano, takže důležité je, že ten sval není úplně plochý. Tak. Takže ten musculus trapezius. Druhým velkým svalem povrchové vrstvy, který přikrývá dolní polovinu zad, je musculus latissimus dorsi, široký zádový sval. Vy už ho znáte, protože se nám upíná na crista tuberculi minoris, jeho úponová šlacha, kromě toho, že je převrácena o 180 stupňů, tedy stejně jako úponová šlacha musculus pectoralis major, tak splývá s musculus teres major. Ano, obě dvě ty šlachy splývají, takže mají nakonec stejnou funkci, co se týče končetiny. Ano, takže jaká je funkce, co se týče končetiny? Je to samozřejmě přitažení, protože ten sval vzadu je to zapažení a je to vnitřní rotace, protože má přetočenou tu ponovou šlachu. Ano. Takže když se na ten sval podíváme sem, tak musculus latissimus dorsi vidíte tady. Ano, hezky. A vidíte, že nám opravdu pokrývá celou dolní polovinu zad. Jediné místo, a je tady opravdu hezky průhledné, je tady toto malé místečko, kde není žádná vrstva svalů v této první, ale ani v druhé vrstvě. Ano, dostanete se tudy až k žebru. Takové malé místečko budeme mu pak říkat poslechový trojúhelník. Ten musculus latissimus, jak vidíte, začíná od procesu spinózy a dokonce i tady od křížové kosti, takže od splynulých procesů spinózy v oblasti křížové kosti, takže o takzvaná crista sacralis mediana, ano, což už znáte ten název. A tady ta dolní část je poměrně silně vazivová a říkáme ji torakolumbální fascie. Ano, my jsme si povídali o lámina media, on začíná od lámina posterior, torakolumbální fascie. Tak. Takže to je důležitý začátek od T7, od procesu spinózy, od crista sacralis mediana, od torakolumbální fascie a samozřejmě i tady od os coxae, od spína iliaka posterior superior a od crista iliaka labium externum, protože je to nejpovrchovější struktura. Ano, takže vidíte, že ty začátky jsou složité. K tomu ještě přidejme tři žebra tady dole. Vytváří tři zuby na třech dolních žebrech. Ano, vzpomeňme musculus serratus anterior, 9 zubů na prvních 9 žebrech, na 10., 11. a 12. ty zuby potom vytváří musculus latissimus dorsi. Ano, takže je poměrně složitý začátek od páteře ve středové čáře, od os coxae i od žeber. Ano? A velmi úzký úpon. Ten sval je velmi plochý, je poměrně pohyblivý a má jednu velkou nervově cévní stopku, protože inervace je nervus torakodorsalis, céva je arteria torakodorsalis, vitres arteria subscapularis, což je vitres arteria axillaris, ale lze tedy tento sval odsud vzít a někam přemístit a vytvořit svalový lalok, někdy i z kůží, svalový kožní lalok, ano, a je to největší lalok, který na těle vůbec můžete získat. Samozřejmě oslabíte tím funkci končetiny a funkci zádových svalů, ale přikryjete tím někde nějaký zásadní defekt. Takže ten člověk už potom nebude nikdy kopat výkopy nebo být vrcholovým sportovcem, ale má někde krytý nějaký zásadní defekt. Tak, jaké tedy má další funkce? Protože začíná na žebrech, tak když zafixujete horní končetinu, tak vám ta žebra vytáhne nahoru. Proto je pomocný nádechový sval. Ano. Ale dokáže nám pomoct i při výdechu. To znamená, dokáže nám ten hrudník stáhnout a to proto, že nám dokáže zatáhnout za hrudní páteř jako takovou, dokáže ji více skifotizovat, to znamená, pomůže při prudkém výdechu. Ano? Čili je to sval, který
vám bez fixace horních končetin dokáže pomoci při prudkém výdechu, anebo když zafixujete horní končetiny, tak naopak se může podílet na nádechu. To, že se podílí na tom výdechu, se nám potom zobrazí v tom, že lidé, kteří mají dlouhodobý chronický kašel, mají tento sval, sval hypertrofický, a můžete jich na nich ten sval dobře vidět. No a je to sval, při kterém zapažujete dorzální flexe, takže často se mu říká sval kopáčů motykou. Víte už, jak tento sval posílit. Tak, nějaké dotazy k povrchové vrstvě? Padá to, že nejsou. Když se podíváme, tak proč vzniká asymetrie ramen? Tak otázka na vznik asymetrie ramen, ty důvody můžou být jakékoliv, ale nejčastěji to bývá, pokud to není bočitost, čili skolioza páteře, tak to bývá disbalancí svalu. Ano, a většinou to bývá svalu, které táhnou ta ramena nahoru, což je například musculus trapezius, anebo teď zmíněný sval musculus levator scapulae. Takže to má zásadní souvislost se svaly. Buď to má souvislost přímo s páteří, anebo se svaly a potažmo s páteří. Tak v té další vrstvě nacházíme svaly, které jsou jen a pouze v úrovni lopatky. Ano, tady. Takže my, když se na ty svaly podíváme sem a odstraníme si musculus latissimus dorsi i musculus trapezius. Tak se nám tady nahoře mezi lopatkami objevují svaly. A musím odstranit ještě další část musculus trapezius. Mezi lopatkami se nám objeví druhá vrstva svalů. A je to musculus levator scapulae. Jak vidíte, a vy ho už znáte, se upíná na angulus superior a na část margo medialis. A pod ním musculus rhomboideus minor, také na margo medialis, a pod ním na dolní polovinu musculus rhomboideus major. Takže jsou to tři svaly, které začínají na páteři. Když se podíváme tady na ten musculus levator scapulae, odstraníme si tady ještě další hluboké svaly, tak vidíte, že ten levator scapulae nám bude začínat na procesus transverzí. Odstraním víc těch svalů, abyste viděli. Odstraníme tady i sternocleidomastoideus. Teď vidíte ty začátky toho svalu, jak začínají s procesus transverzí. Ano. Musíme si izolovat a tady je to hezky vidět na tom svalu. Ano. Krásně začíná na C1 až C4 na procesu s transverzí a upíná se na angulus superior a margo medialis. Tak. Tady u tohoto svalu je důležité, co dělá. Dělá elevaci lopatky a vnitřní rotaci lopatky. Zatáhne za tu lopatku směrem nahoru, a jak za ní zatáhne fixované těžké rameno, tak se nám tady tento úhel rotuje směrem dovnitř. Čili je to antagonista, nebo všechny ty tři svaly jsou antagonisté musculus trapezius a musculus serratus anterior. Čili nám vrací paži z abdukce nad horizontálu zpátky. Tak tento sval, tím, že elevuje lopatku, přizvedává rameno, tak je to sval, který když má takhle zvěžená ramena, tak máte stažený musculus trapezius, ale zejména musculus levator scapulae. Když si sáhnete sem, tady na ten na boční kontur a zajedete do hloubky, tak určitě nad horním rohem lopatky na tento sval narazíte jako velmi bolestivý pruh. Takže to je jeden ze zkrácených a velmi bolestivých svalů. Tady bývá často spoušťový bolestivý bod, takzvaný trigger point. Tím, že začíná na prvních čtyřech obratlech, tak je inervován z oblasti C3, C4 a C5. A to vlákno z C5 už je součástí plexus brachialis, proto se to vlákno nazývá nervus dorsalis scapulae. Čili pokud byste se podívali na ten sval jako takový, tak do něho vedou tři nervy. Ze třetího, čtvrtého a pátého krčního míšního nervu, ale ta větev, která běží z toho pátého krčního nervu, dostala už svůj vlastní název nervus dorsalis scapulae. Ano? Tak, a tento nervus dorsalis scapulae pak zásobuje i zbývající dva svaly v této skupině. Říkáme jim routové, malý a velký routový sval, a začínají ten malý z oblasti C6, C7 z procesu spinosus
a ten velký z oblasti T1 až T4 z procesu spinózu opínají se na margo medialis, čili funkce je potom jasná, přitáhnou, lopatku elevují, čili funkce muskulí rhomboidei je retrakce elevace a spolu podílejí se s funkcí musculus levatorská pole na vnitřní rotaci lopatky. Ano? Tak, pokud lopatku zafixujete, tak muskulí rhomboidei, ale zejména musculus levatorská pole je schopen lateroflexe páteře, obdobně jako musculus trapezius. Takže druhá vrstva svalů, čili tyto torakoskapulární svaly se nacházejí pouze v horní polovině zad, pouze u lopatky a bývají muskulí rhomboidei velmi oslabené a musculus levator scapulae zkrácený a bolestivý. Tak, třetí vrstva svalu. Ta je klinicky poměrně málo zajímavá a i anatomicky jsou ty svaly slabé. Jsou to musculi serrati, čili pilovité svaly. My už známe musculus serratus anterior, který se nachází vepředu. Když se podíváme na ty pilovité svaly, tak ty nacházíme nahoře a dole na těch zádech. Ano. Tak, tady se zbavíme musculus rhomboideus major jedné a druhé strany. Plus rhomboideus minor jedné a druhé strany. A objevuje se nám právě tady tento sval. Musculus serratus posterior superior. A když se na něj podíváme, na ten sval, tak začíná na processus spinózí a upíná se na horní čtyři žebra. Ano. Obdobný sval máme tady dole, musculus serratus posterior inferior, čili dolní. A když se na něj podíváme, tak nám opět začíná na procesu spinózy a upíná se na čtyři žebra, ale na dolní žebra. Takže ty svaly musculi serrati posteriores, jak dolní, tak horní, začínají vždycky na čtyřech procesu spinózy a upínají se na čtyři žebra. Horní anebo dolní. Takže jaká bude jejich funkce? Jejich funkce je ta žebra přitahovat. Ano. Tady je to jasné, sval běží zhora, takže ta žebra vytahuje nahoru, je to pomocný nádechový sval. Je poměrně slabý, ale funguje. Tady tento by podle obrázku, který tady máte v čáku i namalovaný, ta žebra stahoval dolů. Ano, ten obrázek není dobře namalovaný. Všimněte si tady, jak ten sval běží. Ano, vidíte, že on běží poměrně vodorovně a pak tady jenom ty koncové části vybíhají sem dolů na ta žebra. Takže on ta žebra teoreticky může trošku stáhnout, ale co on dělá? On ta žebra zejména fixuje pro pohyby bránice. Ano, takže tento sval nemá příliš své klonické aktivity, ale má, nebo fázické aktivity tak, ale má aktivitu tonickou. To znamená, on se stáhne, zafixuje a díky tomu je potom bránice schopná se dobře pohybovat, protože se opírá o ta žebra. Proto u tohoto svalu můžete najít dvě funkce. Můžete najít pomocnou výdechovou funkci, která vyplývá z toho, že by ta žebra mohla stahovat dolů, což může mírně dělat, ale najdete i funkci pomocnou nádechovou, protože on zejména ta žebra fixuje. A my se dneska v moderní anatomii a fyzioterapii kloníme k tomu, že je to pomocný nádechový sval, který fixuje žebra pro dobrou funkci bránice. Ano? Takže tady může být určitý rozpor v literatuře. Tak to byly tři vrstvy povrchových svalů zad, které jsou inervovány z předních větví míšních nervů. Ano, tady jsem neřekl, že jsou to nervy interkostále, vždycky příslušné čtyři nervy u toho svalu, ale je to zřejmé, protože leží přímo na těch žebrech. Tak, u těch hlubokých zádových svalů, čili epaxiálních svalů, je společná inervace pro všechny a jsou to zadní větve míšních nervů, rámy posterioris nervorum spinalium. Není třeba vědět, kterou danou část vždy co inervuje, protože se tady ty nervy nějak nemenují, jsou jenom očíslovány a vždy v daném segmentu, který pochází z toho původního somitu, ten nerv danou oblast inervuje. Takže když si potom vyberu třeba musculus iliocostalis tady, což je
Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedmý mezižeberní prostor, pardon, šestý mezižeberní prostor, tak je tady šestý interkostální nerv, který inervuje tady tuto danou část toho svalu. Klinicky úplně nepodstatné, proto nám stačí anatomicky, abyste věděli, že hluboké zádové svaly inervují zadní větve míšních nervů a znali ten název správně latinsky rami posteriores nervorum spinarium. Ano? Čili ty svaly si uchovávají v oblasti hrudníku a částečně i v oblasti bederní a krční segmentové uspořádání. Směrem nahoru na hlavu se trošku vytáhly, směrem dolů, kde nám vznikl pletenec dolní končetiny, se také trošku tvarově změnily. Tak. Už jste si říkali, jak vzniká páteř ze somitu a ze sklerotomu. K tomu samozřejmě odpovídají i myotomy, které potom mají to své dané cévní zásobení, takže tomu se nemusíme věnovat, tomu rozumíte. A tady v obrázku, potom, kdy tedy pro jeden daný somit vystupuje jeden míšní nerv, tak ten míšní nerv má přední větev, která jde do hypaxiálních svalů, a tenkou zadní větev. Ano? Ta zadní větev se samozřejmě potom dál dělí ještě na nějaké další větve a zásobuje i kůži tady na povrchu, čili laterální větev je svalově kožní, zatímco mediální větev je čistě, a to je vidět vlastně na tomto obrázku, je čistě motorická v této oblasti. Tak. Tak vidíte, jak na povrch potom pronikají kožní větve těchto zadních větví míšních nervů, čili zadní větve míšních nervů vždy inervují v dané úrovni, v daném segmentu, čili v daném vývojovém somitu kůži i ty svaly. Ano? Proto jsou to smíšené, senzitivní i motorické nervy. A jak jsem říkal, nemají svoje názvy. Názvy potom budou mít pouze senzitivní větev v oblasti hlavy a senzitivní větev v oblasti jíždí. V oblasti hlavy to budou nervy occipitales, tady to budou nervy clunium. Ano, probereme potom později, teď není podstatné. Takže tím jsme vyřešili názvy nervů, to je dobré, a teď už nám zbývají názvy svalů a jejich funkce. Tak. Můžeme je rozdělit, protože je to spousta dlouhých systémů. Některé z nich jako systémy jsou delší než musculus sartorius, ale nemají delší svalová vlákna. Proto musculus sartorius je považován za nejdelší sval v lidském těle. Tak vytváří takové systémy. A ty systémy my rozdělujeme podle toho, odkud kam běží. Buď propojují procesů spinózy mezi sebou. Tak jim říkáme spinospinální systém. Vypadají jako I. Ano? A jejich funkce je jednoduchá. Když přitáhnou procesu spinózy k sobě, tak nám zakloní páteř, provedou retroflexy. Ano? To je jednoduché. Pak máme systém, který padá jako V. Vede z procesu spinosus na procesus transversus. Ano? Čili je to systém spinotransverzální. Co nám bude dělat ten spinotransverzální systém za pohyb? Když vede ze zadu dopředu, tak nám provede samozřejmě záklon, ale pouze v případě, že bude fungovat na obou dvou stranách. Když bude fungovat jenom na jedné straně, tak on vede, jak vidíte, ze střední čáry do boku, ano, ve tímto způsobem. To znamená, stáhnou-li se oba dva ty svaly, zakloníte. Stáhne-li se jeden, tak se ukloníte, ano. Čili pro oboustranné kontrakci provedeme záklon, při jednostranné provedeme úklon. A kromě toho, že provedeme úklon, tak ten sval nejenom, že běží do boku, ale běží do boku nahoru. Takže provedeme ještě jakou funkci. Teď mi zkuste odpovědět vy. Běží do boku, proto lateroflexe, ale běží nahoru do boku. Takže provedeme ještě jaký pohyb? Rotaci. A teď rotaci jakou? Jestliže se stáhne pravostranný sval, tak si sami na sobě můžete představit, že ten sval běží ze zadu dopředu, to znamená tímto způsobem, a běží takto, čili jako V. Ano, ze zadu dopředu. Takže když se stáhne pravostranný sval, ta rotace bude na kterou stranu? Bude doprava nebo doleva? Bude na stejnou stranu nebo na protilehlou stranu? Je dobře, abyste si to odvodili, protože pak si to budete navždy pamatovat. Takže čekám na vaše nápady.
První nápad od Markéty Červenkové, stejná. A někdo jiný nápad nebo souhlasný nápad? Ještě počkám na někoho z vás. Marie Richterová nabízí opačnou stranu, takže to máme jedna ku jedné. Tak ještě počkáme na jeden hlas a pak si řekneme, jak to je. Jo, nezapomeňte, že nám to opravdu běží ze zadu dopředu, ano, a ze středu do strany. Takže správně, jak máme tady další dva hlasy, stejná strana. Ano, je potřeba, abyste si to představili, jako kdyby vám někdo doprostřed zad, dozadu, umístil jednu část kšandy a druhou část kšandy natáhl na ruku, ano, ale tu ruku dáte dopředu. A když se ta kšanda stáhne na pravé straně, tak se vám ta ruka vlastně zapaží dozadu. Ano? Takže dojde k otočení na stejnou stranu. Ano? Tak, je vám to všem jasné, že systém V je systém, který provádí při jednostranné funkci úklon a rotaci na stejnou stranu a při oboustranné funkci záklon. Tak, a pak máme poslední systém, který běží opačně, čili z procesu transversus na procesu spinosus, čili běží směrem mediálním. Takže opět je schopen provést při jednostranné funkci úklon, ale protože běží zepředu dozadu, ano, všimněte si na těch obrázcích, běží zepředu dozadu, ať sem nebo sem, tak když se stáhne pravostranný, tak vám otočí trup na opačnou stranu. Ano? Protože základ toho pohybu začíná vepředu na procesu transversus, takže je to převrácené V. Ano? Začátek toho pohybu je na procesu transversus nebo na procesu costalis, to znamená vepředu, a konec toho pohybu punctum fixum je úplně nejvíc dorzálně na procesu spinosus. To znamená, že vám otočí tu páteř na opačnou stranu. To je rozdíl. Jsou na sebe ta vlákna přibližně kolmá. Nejsou na sebe úplně kolmá, není tam samozřejmě 90 stupňů, ale jsou ta vlákna tímto způsobem, to znamená, jsou vůči sobě postavená a jsou tedy schopny provádět opačný pohyb ve smyslu rotace. Čili oba dva ty systémy, jak systém B, tak systém A, čili spinotransverzální, transverzus spinální, při oboustranné funkci zaklání, při jednostranné funkci uklání, ale v rámci rotací provádí opačný pohyb. Ano, systém spinotransverzální V na stejnou stranu, systém transverzospinální A na opačnou stranu, antagonistickou. Ano? Tak, a pak už budeme mít jenom malé svaly interspinální, intertransverzální, o kterých si řekneme za chviličku. Tak teď šup do těch jednotlivých systémů. Čili úplně nejpovrchověji z těch hlubokých zádových svalů je ten systém spinotransverzální, čili systém B. A při páteří systém I. Tomu říkáme jednoduše musculus spinalis, spinospinální systém, který vede z procesu spinosus na procesu spinosus. Jo, a vidíme ho tady v této oblasti. No, tak. Když budu chtít operovat potom na obratlých, tak procházím tady právě mezi musculus spinalis a musculus longissimus. V této oblasti procházím svalovým septem. Čili musculus longissimus je další sval a vidíte jeho název, nejdelší sval. A už je systém typu V, protože opravdu vidíte, že ten sval běží tímto způsobem. Z procesu spinosus do strany na procesu transversus. Longissimus, protože dosahuje z oblasti křížové až na procesus mastoideus. Ano? To byste si měli asi pamatovat, že pak máme popisné části u těch svalů, čili on nám dosahuje z lumbální části až na hlavu za procesus mastoideus. Tak a posledním svalem, a ten je krásně vidět, protože začíná z oblasti krista iliaka a z fascie torakolumbální a upíná se nám na jednotlivá žebra, tak to mají v názvu, jmenuje se iliocostalis. Ano, iliocostalis. Takže to máme tři svaly, zkusíme se na ně podívat tady. Čili postoupili jsme víc do hloubky a vidíme ty jednotlivé svaly. Takže tady máme musculus spinalis, ano? Když si ho zase izolujeme, tak vidíte, že musculus spinalis nám běží opravdu po
povrchu procesus spinózy. Ano, čili jeho funkce je prostě jen záklon. Tady máme musculus longissimus. Ano, si ho izolujeme, podíváme se na musculus longissimus a vidíte, jak běží od křížové kosti až směrem nahoru. Tohle je jenom ten hrudní, takže nevidíme ho úplně na lebku. Ale vidíte, jak nám začíná od procesu spinózy a upíná se někam laterálně na procesus transverzí či procesus costalis nebo až na žebra, jo, což je vidět zase tady. Upíná se více do strany. To znamená, že nám provádí při této straně funkci úklon a rotaci na stejnou stranu. Pokud se zkusíme podívat někde víc do hloubky, tak tady máme longissimus cervicis. Opět začíná více laterálně. Longissimus capitis bychom viděli, abychom viděli jeho úpon na musculus za procesus mastoideus. No, vypadá, jak kdyby ho tady nemohl někde v tom systému najít. Tady se zbavíme jiných svalů. Vypadá, že tady možná ani není zanesený. No, tak tady ani jako samostatný sval není namalovaný. Když se vrátíme zpátky do obrázků, ale upíná se nám až na za procesus mastoideus. A musculus iliocostalis, poslední sval, ten vidíme tady. Nebo tady. Zase si ho izolujeme, podíváme se na něj, jak nám začíná blíže střední čáry. Ano, je tady nakreslen ten sval jako takový, už nám tady chybí fascie, takže nevidíme přímo začátky z procesu spinózy, ale jenom konturu toho svalu a úpon na žebra. Takže to je musculus iliocostalis. Čili máme systém spinospinální a systém spinotransverzální. Tomu dohromady říkáme musculus erector spine, čili vzpřimovač páteře. A jsou to povrchové svaly hlubokého stabilizačního systému. Funkci jsme probrali. A do tohoto systému ještě patří dva svaly, které jsou na krku a na hlavě. Říkáme jim musculus splenius. Ano, vidíte ho tady, jako takové Včko, se nám krásně rozbíhá směrem nahoru na lebku. To znamená, že funkce bude stejná při obou strané kontrakci záklon a při jednostranné úklon a otočení, ale už hlavy. Když se podíváme sem, tak musculus splenius cervicis vidíme tady. A když se na ně podíváme z detailu, tak vidíte, jak začíná s procesus spinózy a ježí a upíná se na procesus transverzí. Ano. Tak a zkusíme najít splenius. Tak, ten jsme měli předtím odstraněný, takže tady vidíme musculus splenius capitis a když se ho izolujeme, najde nám to. Tak, teď vždycky vidíte, jak se nám upíná i on sem k procesus mastoideus a vidíte zase začátek na procesu spinózy a úpon na lebku. Ano, takže to je musculus splenius capitis této oblasti. Takže toto jsou spinotransverzální svaly. Musculus splenius v oblasti hlavy a krku a musculus longissimus a iliocostalis v oblasti krku, hrudníku a beder. Pod nimi v hloubce najdeme ten opačný systém, systém A, čili transverzospinální. Ano, tam řadíme takzvaný musculus semispinalis,
který máme zejména v horní polovině, a muskulí multifidi, čili rozeklané svaly v dolní polovině. Ano, ukážeme si je tady na obrázku. Tak, musíme se zbavit musculus longissimus, musculus iliocostalis, musculus spinalis a objeví se nám tady musculi multifidi, ano, čili rozeklané svaly. Transverzos spinální systém, vidíte začátek z procesus transverzí a tady tedy z procesus costalis a úpon více mediálně na procesus spinózy. Takže toto jsou musculi multifidi, opravdu hluboké svaly, rozeklané, k ním se i na pitvě dostaneme jenom okrajově. A tady výše potom uložený musculus semispinalis uvidíme, když se zbavíme musculus splenius. Tak potom vidíme musculus semispinalis a když se zase izolujeme a podíváme se na něj, tak je to opět sval začínající na procesus transverzí a opínající se na procesus spinózy. Ano, takže jeho funkce při obou strané kontrakci záklon, při jednostranné kontrakci úklon a rotace na stranu opačnou, protože je to systém A, transverzospinální. Tak, tady u těch solů opravdu stačí, abyste viděli jenom jejich názvy, funkci jako celek a jestli se nacházejí na krku hlava, krk a horní část hrudníku, což je musculus semispinalis, anebo naopak krk, hrudník a zejména bedra a musculi multifidi. Úplně nejhlouběji nacházíme musculi rotatores. To jsou poslední svaly z tohoto systému. Musculi rotatores, což je vždycky tady na tomto obrázku, jsou podobné jako musculi multifidi, čili transverzospinální, ale neběží přes taglové segmenty, ale běží pouze přes jeden nebo dva obratle. Takže nazýváme lungi nebo breves. Tady opravdu stačí jenom, abyste znali zase jenom jejich název. Když se pak podíváme sem, tak musculi rotatores pak najdeme pod musculi multifidi, takže se musíme zbavit musculi multifidi a pod nimi potom máme musculi rotatores. Ano? Takže tady vidíme rotatores lungi, tady rotatores breves. Ano, když si třeba ten sval zase se izolujeme a podíváme se na něj, tak vidíte, jak ty svaly běží z procesus transversus na tělo směrem k procesu spinosus. Ano, přes obvykle, který vidíte, jeden celý obratel přeskočí, zatímco ty krátké, když si ukážeme, tak ty nám naopak probíhají vždycky jenom z dolního obratle na horní obratel. Takže funkce stejná jako musculi multifidi jsou jenom délkově kratší. Čili to jsou otáčeče musculi rotatores. Tak a kromě těchto musculi multifidi a rotatores potom nacházíme svaly, které jsou mezi procesus transverzí nebo mezi procesus costalis bederní oblasti, kterým říkáme intertransversarii, a mezi procesus spinózy, takže těm říkáme interspinales. Jakou mají funkci? Ty intertransverzáry jsou na boku, takže uklánějí, ty interspinále jsou vzadu, takže zaklánějí, protože probíhají kolmo, takhle hezky ve frontální rovině, ano, tak se nepodílejí na žádné rotaci. A to jsou úplně ty nejhlubší svaly, ke kterým se dostanete jenom, když obíráte maso z uvařené páteře. Takže tady máte ještě jednou naznačené musculi intertransversarii a interspinózy. A v oblasti šíje, protože se tam vytvořila hlava, nám se vytvořily čtyři speciální krátké svaly. No, když se tady podíváme, tak máme oblast C2, tady, to je procesus spinosus C2, tady je tuberculum posterius na arcus posterior atlantis, čili místo, kde by byl procesus spinosus C1, a tady je os occipitale tylní kost. Ano. Tak jaké ty svaly máme? Máme dva svaly. Šikmé, horní šikmý sval hlavy a dolní šikmý sval hlavy, takže dolní šikmý je tady, horní šikmý tady, odkud kam běží. Dolní šikmý z procesu spinosus C2 na procesus transversus C1, a horní šikmý z procesu transverse C1 na os occipitale. Ano?
A pak máme takzvané přímé svaly, kdy máme malý přímý zadní sval hlavy, který vidíme tady, z proces tuberculum posterus atlantis na os occipitale, čili tady. A velký přímý sval, velký přímý zadní sval hlavy, který ho překrývá. Ano, my ho vidíme hezky tady. Čili z procesu spinosus C2 a ten druhostranný by ho překryl. Takže se nám tady nakonec vytvoří takový trojúhelník, pěkný. Třeba na pravé straně si ho můžeme namalovat takhle. Vezmeme ten musculus rectus capitis posterior major a tady musculus obliquus capitis superior inferior, čili to je obliquus capitis superior inferior a tady je musculus rectus capitis posterior major. Vytvoří nám takový trojúhelníček, kterému pak budeme říkat trigonum suboccipitale. Topografické místo. To jsou malé svaly, které jsou ale velmi důležité pro jemné balanční pohyby hlavy. Takže když budu hlavu takhle maličko kývat, tak se nám o to starají nejenom ty hluboké zádové svaly, jako tady v tomto místě třeba uříznutý musculus splenius capitis, ale i tyto maličké svaly. Proč se jmenují ty svaly musculus rectus capitis posterior? Protože tady v tomto místě vidíte, že máme uříznutý musculus rectus capitis lateralis a vepředu budeme mít ještě rectus capitis anterior. Takže těch svalů je potom dohromady 6 na každé straně. Inervace je zadní větev z prvního míšního nervu a tady je výjimka, tato jediná zadní větev míšního nervu má svůj název. Nazývá se nervus suboccipitalis. Ano, objevuje se nám potom někde v této oblasti. Čili mezi týlní kostí a prvním krčním obratlem. A vidíme to hezky tady. Na tomto obrázku máme tady definovaný trojúhelník, musculi obliqui capitis a musculus rectus capitis posterior major. V něm se nám objevuje nervus suboccipitalis, který zásobuje ty dané svaly. Ale vybíhají tady i další struktury důležité. A to je, v hloubce probíhá arterie vertebralis. Vy už arterie vertebralis znáte a víte, že běží skrz skrz procesus transverzí, skrz foramina transversaria, takže si od úrovně C6 můžete takhle představit ten 6., 5., 4., třetí, druhý a první krční obratel, ano, od C1 po C6, nám ta tepna takhle proběhne skrz foramina transversaria, pak se položí na atlas, kde máme tady nějaký sulcus arteriovertebralis a pak pronikne skrz foramen magnum do lebky. Čili nám vytváří takovéto esovité spojení, ano, a právě ta část, která tady leží na zadním oblouku atlantu, nazývá se pars atlantica, tak je tady právě přístupná v tomto trojúhelníku. No úplně povrchově přes ten trojúhelník probíhá kožní nerv, který inervuje kůži v týlu, nervus occipitalis major. Takže tady máme topografické místo, které má poměrně komplikovaný obsah, motorický nervus subcostalis pro svaly, které ten trojúhelník tvoří, senzitivní nervus occipitalis major, který ho přebíhá, čili je povrchově od toho trojúhelníku a v hloubi trojúhelníku napříč uložená pars atlantica arterie vertebralis. Tepny, která zásobuje mozkový kmen, takže je pro nás velmi důležitá. Tak a svaly uzavřeme torakolumbální fascií. Už jsme si tedy řekli, že torakolumbální fascie nám pochází už od ryb, a myoseptum horizontale nám zůstává jako struktura, kterou my teď nazýváme složitě lámina media fascie torakolumbalis. Protože ta fascie torakolumbalis je tato vlastní část, ze které nám začíná mnoho svalů. Třeba latissimus dorsi, který hezky vidíte tady. Ano? Nebo ten latissimus dorsi vidíte tady. Samozřejmě zádové svaly musculus, třeba iliocostalis longissimus, také začínají od té torakolumbální fascie, které máte tady v hloubce. Ano? Tohle jsou ty hluboké zádové svaly. Takže je to poměrně silná vazivová struktura, jak je vidět i tady z toho obrázku. Tady, kdy je ta torakolumbální fascie, tady,
To je tady lámina média, která tedy odděluje hypaxiální a paxiální svaly. No a samozřejmě ta fascie ty svaly kryje i ze zadu a ze předu. Ano? Takže máme ještě další dvě láminy. Lámina posterior, která kryje ty svaly ze zadu, a lámina anterior, která kryje musculus quadratus lumboru. Ta nám tady v tom obrázku dole chybí. Tady byla někde tady. Tento obrázek je z čiháka a proto v některých knihách najdete, že torakolumbální fascie má dva listy, jak vidíte tady, jenom povrchový a hluboký. Ale my víme, že má ty listy tři, takže nové názory popisují tři listy. Lámina anterior, média, posterior. Obrázek, který byste měli umět namalovat, abyste tomu rozuměli. Kromě toho, že z toho začíná musculus latissimus dorsi, začínají z toho také dva hlubší břišní boční svaly. Musculus obliquus internus abdominis a musculus transversus abdominis. Takže to je torakolumbální fascie. Kde ji můžeme vlastně na člověku vidět, tu torakolumbální fascii? Můžeme ji vidět tady. Torakolumbální fascie nám potom vlastně vytváří, ta její zesílená část vytváří takový kosočtverec, neboli routu. A říkáme ji Michaelisova routa. A poprvé ji popsal Gustav Michaelis, což byl německý porodník, který podle pravidelného tvaru té routy, který já jsem tady tedy namaloval hezky, a podle její výšky a šířky posuzoval způsobilost pánve ke spontánnímu porodu. Ano, čím byla ta routa širší, tak tím byla širší i pánev a byla možnost snadnějšího porodu. Ano. Dnes, když se na tu routu podíváme, tak spíše než porodní rozměry posuzujeme, a tady to hezky na tom sportovci vidíte, posuzujeme symetrii končetin, ano, kdy ta routa má tady tyto dva vrcholy boční ve stejné úrovni a je to celé symetrické. Ve chvíli, kdy tam bude nějaká asymetrie, tak potom můžete posuzovat poruchu ve smyslu skoliózy nebo kratší končetiny nebo nějakých dalších svalových disbalancí třeba. Takže Michaelisova routa je krásně na člověku vidět. Je to také místo, kde se neukládá tolik tuku, takže proto se na to místo dříve hodně tetovalo, protože i ve stáří to vypadá dobře dneska. Víte, že se tetuje všude možně. Ani si představíte, jak to bude za 40 let vypadat. Tady to tetování za 40 let vypadá dobře, pokud teda člověk neváží 150 kg. Tak, a všechno to uzavřeme topografii zad. Máme tady tři topografická místa. Vidíte, že to topografická místa jsou maličká, když teda si odmyslíme tady nahoře trigonum suboccipitale, které jsme si probrali, ano, tak na těch vlastních zádech máme tři malá místa. Jednak tady tento poslechový trojúhelníček, který je spíše historický, a potom tyto dva trojúhelníky v oblasti lumbální, které jsou důležité kvůli kýlám. Tak, tento trojúhelníček, který nám tady ukazuje místo, kde chybí první i druhá a vlastně i třetí vrstva svaloviny zad a dostáváte se přímo k žebrům, se nazývá poslechové místo. A dříve internisté v tomto místě poslouchali dolní lalok plíce. Ano, dneska už to nemusíme využívat, protože máme jiné diagnostické metody. Nicméně byste měli vidět, že je to zaslabené místo, je zajímavé fyzioterapeuticky, protože se můžete dobře nahmatat a nachází se u dolního úhlu lopatky a je ohraničeno pomocí musculus trapezius, kraniálně kaudálně pomocí musculus latissimus a laterálně právě pomocí margomediální skápule a dolního úhlu lopatky. Když pronikáte do hloubky, můžete najít dolní okraj musculus rhomboideus major, nebo nemusíte, a pak se dostanete k žebrům. Opravdu je to poměrně maličké. Můžete si to zvýraznit tak, že provedete protrakci lopatek a tím oddálíte tu lopatku z toho daného místa skřížením rukou na prsa a trošku se nám to zvětší. Ano? Tak. Takže to je takové zajímavé místo, které už svůj klinický význam ztratilo. No a pak tady dole u krista iliaka, kterou tady hezky vidíme a je hmatná, tady vidíme torakolumbální fascii, ze které nám bude potom začínat musculus latissimus dorsi, který teda tvoří mediální ohraničení.
Laterální ohraničení tvoří sval, který začíná také na labium externum crista iliace, a to je musculus obliquus externus abdominis, ten vnější pryšní šikmý sval, a crista iliaca. Čili toto je druhé zeslabené místo na zádech, on je spíše více na boku, ale je zeslabené jenom v té povrchové vrstvě, protože hned pod ním se nachází a dno tvoří musculus obliquus internus. Čili tady je to zeslabené o jednu vrstvu. Když ten musculus obliquus externus odstraníme, dostaneme se hlouběji, výš a mediálně. Čili ten původní trojúhelníček, o kterém jsme mluvili, se nacházel v této oblasti, kde jsme ten externus odstranili. A když se dostaneme o vrstvu níže, tady máme odříznutý musculus latissimus, tak o vrstvu hlouběji vidíme musculus obliquus internus abdominis, který tvoří laterální ohraničení, čili vnitřní šikmý sval, ten prostřední, co nám začíná na lína intermedia crista iliace. Ano. Mediálně tady vidíme val musculus iliocostalis, čili toho nejlaterálnějšího hlubokého zádového svalu. A nahoře máme buď jednu nebo dvě hranice. Buď tu hranici tvoří 12. žebro, anebo ji tvoří musculus serratus posterior inferior. Ano, čili někdy buď je to trojúhelník, nebo je to čtyřúhelník, pak se nazývá buď Grinfeldův trojúhelník, nebo Krauseův čtyřúhelník. Dno tvoří ten nejhlubší břišní sval musculus transversus abdominis. Čili my máme průnik první vrstvou a průnik druhou vrstvou. A ve chvíli, kdy se nám tato místa nějakým způsobem zeslabí, což bývá většinou po nějakém traumatu, může se nám tady vytvořit kýla. Ta kýla bude vzácná. Co se týče obsahu, tak v tom povrchovém trojúhelníku žádný obsah není. Ano, když se vrátím sem, tak tady žádný obsah není. Tady v okolí vychází nějaké kožní nervy, ale jsou nervy clunium superiores, čili kožní nervy, ale ty vycházejí mimo ten trojúhelník. Ale tady v tomto trojúhelníku pod 12. žebrem probíhají nějaké struktury. A pod 12. žebrem probíhá 12. mezižeberní, čili takzvaný podžeberní nervus subcostalis a s ním cévy. Takže nervově cévní podžeberní svazek, nervus 2 subcostalia, ano, ten poběží nějak takto. A v této oblasti poběží první větev z plexus lumbalis, kterou už znáte, a to je nervus iliohypogastricus. Ano? Takže to je poměrně složité topografické místo uložené poměrně a také poměrně v hloubi, řekněme uprostřed tloušťky. No a tudy mohou procházet kýly. A vždycky ty kýly někde popsal, takže se ty kýly nějak jmenují. Naštěstí tady se ty kýly jmenují podle těch trojúhelníků, čili ten povrchový trojúhelník, který se nazývá trigon lumbale inferius, neboli petitus trojúhelník, tudy prochází petitova kýla, ten hlubší trojúhelník, Grinfeldův nebo Lezavtův, tudy prochází takzvaná Grinfeldova kýla. Ano? Tak. Ta kýla napřed musí proniknout jako Grinfeldova kýla a teprve potom, čili ona nám proniká poměrně mediálně jako Grinfeldova kýla a pak musí proniknout laterálně a zase na povrch přes ten petitův trojúhelník. Ano? To znamená, že ona, když si představíme, máme jeden ten trojúhelník a druhý a střední čáru, tak napřed ta kýla musí proniknout v oblasti Grinfeldova trojúhelníku, čili trigonum lumbale superius, a pak teprve tudy a případně ven. Ano, proto ty kýly častěji zůstanou jenom takhle napůl uvězněné ve stěně, málo kdy se dostávají na povrch, proto ta petitová kýla je velmi, velmi zácná. Jak jsem říkal, vznikají většinou po traumatu, následně léta po traumatu. A většina těch případů byla popsána v nějakých zemích, kde dochází hodně k násilí. Takže tady máme případy z Jižní Ameriky, kdy ta kýla je poměrně výrazně na tom člověku vidět a zobrazovací metody ukazují, že ta kýla bývá často velkého rozsahu, to znamená od hrudníku až po bedra. Tady je ledvina, tady pak tu kýlu, tady krásně vidíte, jak nám tady vzniká tato horní lumbální kýla a vniká tady mezi svaly. Ano? Nebo i v tomto místě jsou vidět odtažené svaly. Takže to jsou dvě bederní kýly.
kýly, horní a dolní. Ano, tady máme příklad petitový kýly. Na povrchu není úplně znatelně vidět, ale když se podíváte na tento jiný případ, tak tady pak můžeme vidět tu kýlu velkou, jak proniká nad krysta iliaka. No, takže dneska jsme se naučili čtyři kýly v rámci bránice, nepravá skluzná, pravá paraesofageální kýla, bohdálková morganiho kýla přes trojuhelníčky a teď dvě kýly v rámci zad, petitová dolní bederní a grenfeltová horní bederní kýla. Takže kromě těchto kýl operací páteře můžeme také narazit na to, že svalovina těch zad je různě oslabená, přetížená a máme takzvané spoušťové bolestivé body. Vidíte, že ty spoušťové bolestivé body často odpovídají nějakým svalům. Tady musculus levator scapulae, tady musculus trapezius a pod ním skrytý musculus supraspinatus, tady potom musculus gluteus medius. Ano, například. Takže toto je potom denní chleba fyzioterapeutů. No a všechno to zakončíme kazuistikou, takže přijde vám mladá žena, která má pálení žáhy po jídle, pociťuje i kyselost, což je příznak takzvaného refluxu. V posledním týdnu si dala panáka, zvracela. Takže ji samozřejmě interně musíte vyšetřit a zjistíte, že krevní testy v pořádku, játra nemá zvětšená, čili žádný alkoholik není. Takže čekám na nějaké nápady vzhledem k tomu, co jsme probírali. Hiatová hernie, ano, podíváme se na obrázek, děláme rentgen, vidíte na rentgenu krásně srdce, vidíte bublinu vzduchu, žaludku a jinak nic, ale jakmile se podíváte na oblast CT, tak vidíte krásně hiatovou hernii. Ta hiatová hernie na tom rentgenu není úplně dobře vidět pro někoho, kdo se v ní nevyzná. Ano, ale na CT je krásně vidět, protože toto je srdce. Tady je aorta, sestupná aorta se srdcem. Tady toto je kýla. Ano, tím je játra. A žaludek s kýlou. Takže kýla ještě i tady. Takže diagnóza poměrně jasná podle toho, co jsme si řekli. A už sami budete vidět a měli byste na to myslet u někoho, kdo má pálení žáhy, po delší dobu pociťuje kyselost, takže může mít gastroezofagiální reflux, který může být i spojený s kýlou. Ne každý, kdo má reflux, má kýlu, ale je třeba na to myslet. Takže vám děkuju za pozornost a jsem zvědav, jestli budou nějaké dotazy. Předpokládám, že dotazů příliš nebude, protože je to téma poměrně anatomicky jasně definované. Klinických věcí tam moc nebylo, ty jsme si vysvětlili. Takže máte nějaké dotazy? Já bych se jenom chtěla zeptat, tohle to se bude psát s tou osovou kostrou, to bude v testu, nebo to bude na to někdy zvlášť? Ano, ano, je dohromady test osová kostra a svaly trupu, to znamená svaly hrudníku, zad a ještě to, co probereme v příští přednášce v pondělí, svaly břicha a svaly pánevního dna. To bude jeden společný test. Děkuji. Prosím.